Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi zahájit dnešní konferenci. Mé jméno je Michal Kubát, jsem proděkanem pro vědu a výzkum Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy v Praze. Dovolte, abych vás všechny srdečně přivítal, magnificenci pana prorektora pro tvůrčí činnost Jana Rojta. A dovolte mi na úvod, abych jenom velice krátce vám řekl pár slov o důvodech, vlastně proč jsme tu konferenci zorganizovali a vlastně o čem by ta konference měla pojednávat. Ta konference, to naše setkání samozřejmě reaguje na situaci nějakého, dejme tomu, rozmachu problematického publikování, se kterým se setkáváme. Je to situace nepříjemná, je to situace bolestivá, je to věc, která se dotkla jak naší fakulty, ale je to věc taky širší, která se dotýká řady prostě dalších pracovišť v České republice a dokonce by se možná dalo i říci, že to je problém jakoby celosvětový. To není problém samozřejmě typicky český. Je to tedy věc, která ale vyžaduje nějakou odpověď. Je to věc, která vyžaduje nějakou diskuzi. Ta odpověď může být různého typu. Ta odpověď může se týkat fakulty jako takové, která přijala nějaký dokument nazvaný publikační standardy, která přijala další dokument s názvem vědní politika fakulty. Tyto dokumenty se snaží na tuto věc nějak reagovat. Nicméně to jsou věci vnitrofakultní. To naše dnešní setkání je samozřejmě širší a je to odpověď na tu neblahou situaci, která podle mého názoru by měla být pozitivní. Pozitivní v tom smyslu, že poslouží jako prostor pro nějakou odbornou reflexi toho problému, pro diskuzi v rámci odborné komunity, která pochází z různých vědeckých a pedagogických pracovišť. Má to být odpověď pozitivní v tom smyslu, že vymezí hranice nějakého dobrého a špatného publikování v nějakém širším významu. Nejedná se pouze o publikování vyloženě predátorské nebo takzvaně predátorské, ale i nepredátorské publikování může být lepší a horší a to je to, o čem bychom se tady taky měli bavit. Kvalitní nebo nekvalitní publikování, nejen z hlediska formy, ale taky z hlediska obsahu. Myslím si, že by to naše setkání mohlo být pozitivní i v tom smyslu, abychom nepropadli nějakému prostě pláči nad rozlitým mlékem, či snad v ještě horším případě se nekonečně na něco nebo na někoho vymlouvali, typicky na kafemlejnek. Problém kafemlejnku samozřejmě existuje, my o něm víme, problém kafemlejnku má řadu dalekosáhlých důsledků a určitě je dobré ten problém pojmenovat, ale nemyslím si, že odpovědí by mělo být vymlouvat se na kafemlejnek nebo na něco dalšího obdobného. Takže já bych si přál, abychom této v podstatě jedinečné příležitosti, mám pocit, že jde o první odbornou konferenci tohoto typu u nás, nemyslím tím u nás na univerzitě, ale obecně, abychom prostě této příležitosti využili k nějaké živé a pokud možno tedy optimistické diskuzi o meritu věci, o kvalitě vědecké a publikační činnosti takovým způsobem, abychom do budoucna prostě nemuseli těmto potížím už čelit, abychom uměli se jim vyvarovat. A tomu tedy odpovídá i program té konference, který se skládá, jak jste prostě určitě poznali z těch materiálů ze tří částí. V první části se tedy budeme věnovat tomu špatnému publikování, té špatné predátorské publikační praxi. Ve druhé části se naopak budeme věnovat té dobré nebo kvalitní publikační praxi a konečně ve třetí části se budeme věnovat otázkám vědní politiky českého státu, samozřejmě se zaměřením se na problematiku kvality a nekvality té vědy. Já bych chtěl na závěr poděkovat všem tedy účastníkům, jak tedy aktivním, tak pasivním, respektive doufám, že ne úplně pasivním, že bude nějaká diskuze se všemi tady účastníky. Chtěl bych poděkovat Ondřeji Císařovi a Markétě Blažejovské, kteří na moji žádost tu konferenci v podstatě zorganizovali, oslovili přednášející.
když jsem přemýšlel o tom, koho požádat, aby tedy tu konferenci zorganizoval, tak mě Ondřej napadl okamžitě jakožto šéfredaktor vysoce prestižního a velmi dobrého sociologického časopisu, který tedy problému nekvalitního, než kvůli predátorského publikování v žádném případě tedy nečelí, takže myslím, že to byla dobrá volba a chtěl bych Ondřejovi a taky Markétě ještě jednou poděkovat. Dovolte mi, abych teď na chvilku předal slovo panu prorektorovi Janu Rojtovi, prorektorovi pro tvůrčí činnost Univerzity Karlovy v Praze, a potom už necháme prostor našim přednášejícím. Tak děkuji vám zatím za pozornost. Takže vážení kolegové a kolegyně, já budu velmi stručný. Chtěl bych říci, že na posledních kolegích rektora jsme se touto problematikou velmi zabývali. Měl jsem dneska ráno u sebe pana ředitele Vala, kde samozřejmě měli jsme jakousi pracovní skupinu o publikování, o recenzní činnosti a tak dále, což s tím bezprostředně vlastně souvisí. Samozřejmě ta návaznost těch predátorských časopisů je také pak na kvalifikační záležitosti, protože přirozeně jaksi jsou určité kvalifikační předpoklady pro docentury a profesury. A jistě prostě tahle ta problematika s tím souvisí, protože někteří prostě musí prokázat, že publikují prostě v prestižních časopisech s impakty a tak dále. A je právě otázka pak té kvality v tom prokazování těch kvalifikačních záležitostí. Zároveň to s tím souvisí ještě jedna věc a bude teď diskutováno to i v akademickém senátu, a to je otázka takzvaných zaměstnaneckých děl a open accessu, který s tím také trošičku vlastně souvisí. Je tam jistá vlastně návaznost také na následné publikování těchto věcí v repozitářích. Takže tím jenom naznačuji, chtěl bych poděkovat opravdu tedy panu proděkanovi a fakultě sociálních věd, že takovouhle konferenci vlastně uspořádala, protože si myslím, že to opravdu zasahuje do mnoha oblastí v univerzitního života. A jenom chci říci, že Ústřední knihovna, ten známý Seznam, který také jsme ho vyvěsili prostě na přední stranu a je přístupný prostě všem, tedy kteří se alespoň chtějí něco dozvědět. I když samozřejmě víma, jednali jsme třeba s přírodovědnou fakultou s panem Gašem, někteří se nejenom děsí, je tento časopis predátorský, není tento časopis predátorský, protože to opravdu je, to, co jste říkal, je velmi jaksi podnětné, takže já přeji té konferenci, to dobře dopadne a já sám se rád poučím. Děkuji. Takže já vás vítám u prvního panelu. Moje jméno je Michaela Vojtková, Trtíková Vojtková. A budeme se tedy bavit o predátorských publikacích. Tento panel se jmenuje Predátorské publikace a asi každý z nás vlastně přemýšlí, jak taková predátorská publikace vypadá, jestli vůbec existuje. Takže já jsem si tady dovolila tady pár predátorů přinést. Nechám je kolovat. Poprosím vás, ať se mi vrátí, jsou strašně drahý, stojí 40 až 100 třeba euro, některé. Je to tedy, děkuju Věda, že za zakoupení a investování těchto prostě skvělých publikací. Když otevřete stránku první, tak uvidíte, kolik vlastně za tuto publikaci si daná instituce namlela peněz a bodů, jo, což vlastně je vlastně takové příznačné, že člověk, který publikuje, potom odkazuje tu svoji publikaci té dané instituci a podle toho, v jakém kvalitním nakladatelském domě publikuje, tak dostane nějaké bodové ohodnocení. No a ty predátorské publikace se dostaly, nebo vlastně ten problém je, že ten nakladatelský dům má nekvalitní recenzní řízení. A na tom to vlastně celé vlastně stojí. Takže my musíme hlídat kvalitu těch nakladatelských domů, zejména nakladatelských domů. Takže o čem budeme diskutovat v tomto panelu? Předpokládám, že si řekneme o tom, jakou roli a jaké důsledky ty predátorské publikace přináší nejen českým vědcům a vědkyním a co s tím můžeme dělat. Řekneme si, jestli máme nějakou šanci to zastavit, v jaké jsme vlastně fázi, jak moc velký to problém je.
Může se zdát, že predátorské publikace, které jsme byli schopni odhalit, že jsou predátorské, jsou velmi malé množství. Je to, když to odhadneme, protože my nedokážeme to odhadnout, že ten počet neustále narůstá těch nakladatelství, které jsou predátorské nebo jsou takto označovány, tak je to zhruba třeba do 5%, ale je to hrubý odhad. Může to být víc nebo méně. Je to moc, je to málo, prostě v tom velkém množství těch publikací, které prostě vychází a dostáváme za to body, je to strašná kapička v tom moři. Nicméně tato kapička přerozděluje prostě několik desítek milionů. Takže to je vlastně ta otázka, jak je možné, že těch několik desítek milionů se přerozděluje a nedostává se lidem, kteří opravdu odvedli tu správnou práci. No, to už je prostě na nás, jak se s tím poradíme a co si k tomu řekneme a jak se k tomu postaví vedení vysokých škol. Toto, řekněme, neetické přerozdělování financí je v tuhle chvíli zejména doménou vysokých škol. Publikace, které tu kolují, jsou z nakladatelského domu Lambert Academic Publishing. Nevím, jestli ho znáte, doufám, že ho neznáte a taky znáte a nepublikujete a proto ho znáte. Takže je to taková prostě, řekněme, taková nehezká věc. A Věda žije udělala takový seznam na stránkách antipredator.vědažije. Najdete vlastně celý výpis všech publikací, které byly v Lambletu nebo i v těch časopisech, které byly označeny za predátorské. A ty časopisy, které byly označeny za predátorské, tak vlastně vychází z toho Bílova seznamu. Ten Bílův seznam teďka v roce 2016 obsahuje nějakých 923 a nakladatelství, 882 časopisů a pár čísel v RIVu máme tedy 672 jenom záznamů, které vlastně jsou zároveň v těchto nakladatelstvích nebo v těchto časopisech, které jsou označeny jako predátorské. To, co bych tedy chtěla říct, že ještě úplně na závěr, je to zhruba 53 milionů korun. A 28 milionů korun ještě bude na mléto díky těmto predátorským časopisům. Takže každý si prostě z toho vemte něco. Prostě není to málo peněz. A je to polovina rozpočtu sociologického ústavu. Těch 50 milionů zhruba. Tak teď v tuhle chvíli. Já teda vítám panelisty. Gendrově vyvážené to úplně není, já to ale vyvažuji. Nicméně tady máme aspoň tedy tu 50% jaksi mezinárodní zastoupení. Máme tady profesora Kopeckého z Leidenu a máme tady docenta Knechta, doktora Knechta z Brna. Ostatní jsou domácí. Takže já poprosím teď první a bude mluvit Luděk Broš, což je sociální antropolog. Působí v Etnologickém ústavu Akademie věd, na fakultě potom také na fakultě humanitních studií. Je člen oborového panelu grantové agentury a je členem redakční rady sociologického nakladatelství Slon. Takže tím tomu předám slovo, až teda ještě předtím, než předám slovo, tak každý z vás má 10 minut. Já tady budu mít takový stopky, on to pípne, nebo na vás budu mávat. Pak vás poprosím, abyste řekli poslední 2-3 věty. Pak bude následovat další, každého z vás představím v krátce a potom tedy budeme zbylý čas věnovat diskuzi, která je pro nás strašně důležitá a podstatná. Takže prosím, Luďka, protože pustím. Dvě minuty navíc, jo? Tak uvidíme. Ale to jste si vyjednal asi o nějaké jiné Tak já začnu trošku podvádět, než ty stopky začnou. Aha, a já teďka. Nevadí, tak podvádějte dál. Ne? To taky není ono dobrý. Tak pozitivní role predátorů a parazitů v publikačním ekosystému a ne v české sociální vědy v momentu reflexe. Vážený pane prorektore, vážený pane proděkane, dámy, pánové, kolegyně, kolegové, dobré ráno, díky za pozvání. Doufám, že nebudete litovat a já taky ne. Jsme tady v tom krátkém expoze paní moderátorky slyšeli něco o predátorských publikací, dokonce tady pár koluje a doufám, že to není nakažlivé teda. A já bych rád obrátil vaši pozornost, ale na to teda potřebuji ten slide. Já vím, to je jasný, ale to nevadí, řešíme to trošku jinak. Vy si vytáhnete ten počítač a já vás připojím přes ten počítač, protože tady bohužel to jako nefunguje, omlouvám se. Není to tady, ani na té flešce. Takže za kradení těchto minut já se omlouvám. Bude strašná rychlost. To tady tu skleničku takhle. Jo, super, perfektní, ideální. Jako rozbitá sklenička, to je taky super. Samozřejmě zprostřední. Tady.
Tak tím jste si vyjednal ty minuty navíc. Mám to ovládat, tu prezentaci. Tak. Perfektní. Takže. Tak. Já bych rád vaši pozornost teď obrátil trošičku někam jinam, a totiž k tisku, například vizitek, různých letáčků, brožurek, tlustších brožurek a tak dále. Protože rozvoj technologie digitálního tisku a elektronické tiskové přípravy tento obor radikálně změnil. Jo? V dnešní době není nic našího, než se podívat na nějakou interaktivní stránku, zaslat tisková data přes webové rozhraní a do pár hodin si nechat výsledek přivést kurýrem. A fascinující na tom je, že když se podíváte na webové stránky, například Lambert Academic Publishing, tak vypadají teda velice podobně. Dokonce tam je i video pro ty autory, kteří třeba, nebo prospektivní autory, co si nejsou úplně jistý ve čtení, tak aby to bylo jako jednodušší. A zase pošlete ty data nahoru, teda uploadujete ty data a poměrně velmi rychle máte odezvu. Když zaplatíte, tak vám téměř kurýrem přivezou výsledky. Dokonce existují nakladatelství, která garantují knihu do týdne. To je výborný. A to se týká samozřejmě i časopisů. Bavíme se o knihách, chviličku kolují tady, ale nestrácejme teda zřetel z toho, že se to většinou týká časopisů. Tam ty objemy jsou ještě daleko větší. No, abych se na začátek rád zamyslel nad tím, proč je to problém. Protože současné trendy v publikování například krásné literatury se vydávají směrem k většímu využití de facto self-publishing, které tak ztrácí adjektivum vanity, tedy marnivého, ješitného, samolubého publikování. A stává se běžným zahájením kariéry začínajících autorů. Takže například román 50 odstínů šedi byl původně vydán jako e-kniha vlastním nákladem. Čili proč tedy nezavést něco podobného pro vědce? A já budu tvrdit, že tím hlavním důvodem, proč je takový postup těžko přijatelný, a to nejen v našem prostředí, je systém posuzování a financování vědy, který spočívá v tom, že financování budoucí vědy se odvíjí od výsledků vědy nedávno minulé. Jinými slovy, ve specifické temporalitě financování vědy se podle toho, co instituce či jednotlivý badatel vyprodukoval v nedávné minulosti, usuzuje na to, co je schopen vyprodukovat v blízké budoucnosti. Což je analyticky zajímavé nejen pro poměrně málo reflektovanou takovou komonsensuální projekci té minulosti do budoucnosti, ale také proto, že často je dosaženo konsenzu o kvalitě, vlivnosti či důležitosti nějakého sociálně vědního textu až v daleko širším časovém rámci. Dnes například víme, že toto je jedna z nejvlivnějších knih v sociálních vědách vůbec, ale její autor už nějaký čas o žádný grant nežádal. Jo? Z toho všem plyne, že při posuzování kvality v úzkém časovém rámci jsme odkázáni na některé její formální atributy. Prošla publikace recenzním řízením, jakého bylo charakteru. A to se snažíme dovodit z toho, v jakém časopise či nakladatelství práce vyšla. Proto je publikování vlastním nákladem v predátorských časopisech či vydavatelstvích, jako je Lambert Academic Press, nepřijatelné, protože znemožňuje spolehnout se na mechanismy recenzního řízení, které mají určitou kvalitu garantovat. Tento moment je ale důležitý nejen pro hodnocení vědy, ale jak víme i pro praxi dělání vědy. Jestli můžu poprosit další slide. Častým problémem není totiž nedostatek informací o daném problému, ale jejich nadbytek a obtížnost najít ty relevantní, kvalitní, spolehlivé informace. Já osobně, když se věnuji novému tématu, tak vybírám to, co budu číst právě podle toho, kde byl text vydán. Další. Čili bonmot Zdeňka Konopáska čtu pomalu, tak si dost vybírám. Tak si dost vybírám, platí ve světě plném textů pro všechny, protože nikdo vlastně dneska nečteme dost rychle. Nicméně role vydavatele nespočívá jen v určitém odstranění hlušiny ve vytváření jakéhosi síta mezi autorem a čtenářem, ideálně teda ve službách čtenáře, nikoli autora, což je přesně predátorské publikování, jehož jako klientem je ten autor. Aniž bych měl ambici definovat, co zakládá kvalitu společenskovědní publikace na tomto místě, tak si dovolím tvrdit, že proces publikování spolu vytváří, nikoli jenom prostě mediuje. Izolovaná mysl, která vytvoří geniální dílo, ještě pak jaksi mimochodem vydáno, je většinou fikcí. Kvalitní recenzní řízení ideálně nepustí práce z nějakého pohledu podměrečné a také pomůže dostat z autora či autorů to nejlepší, když je dovede ke změnám, dopracováním a tak dále, a když odvede dobrou práci při jazykové korektuře, editaci a tak dále.
které zásadně určují celkovou kvalitu díla. Na FSV snad nemusím zdůrazňovat, že zvláště ve společenských a humanitních oborech je jazyk díla jeho nedílnou součástí a opozice forma versus obsah je problematická. Na tomto místě je třeba konstatovat, že predátorské publikování ve své nejnebezpečnější formě imituje formální atributy kvality, například tím, že infiltruje databáze Scopus Web of Science. A tím, že z indikátorů kvality vytváří cíle, vědomě devaluje jejich vypovídací hodnotu za účelem zisku. Tím, že předstírá recenzní řízení, podemílá důvěru ve vědě i ve vědu a ohrožuje v konečném důsledku samou její existenci. Termín predátor v kontextu, o kterém mluvíme, zavedl americký knihovník Jeffrey Beale. Vycházel z toho, že ziskuchtiví podnikavci loví, tak říkajíc, akademiky, kteří jsou v současném akcelerované akademii vostálu v termín, často ve stavu publikační tísně, známé publish or perish. S boomem predátorských publikací, který celosvětově zažíváme, ovšem ne na všech místech stejně, jak víme, což souvisí s různými akademickými kulturami a systémy hodnocení vědy, se ale ukazuje, že spíše než o vztah predátor a kořist se mezi predátorskými vydavateli a jejich autory jedná o symbiózu. Tento symbiotický tvor, vydavatel, autor, často v jedné osobě, je pak nejlépe popsatelný jako parazit, protože parazituje na systému hodnocení vědy a jejího veřejného financování. Dovolte, abych se tak trochu na sebe vzal břímě dneska prvního panelisty na téhle konferenci. Děkuji, Ondřej, někdy ti to vrátím. A explicitně zmínil, co zdá se stojí za tím, že jsme se tady dneska sešli a co bylo motivací k zorganizování této konference, protože mi přijde, že je hloupé chodit celý den kolem horké kaše. Byly to takzvané upíří publikace a sluší se dodat, že upíři, když se možná někdo snaží dokázat opak, jsou parazité par excellence. Řadě kolegů v akademické obci připomíná kauza doktora Strelkovského závažností i mediálním dopadem kauzu profesora Budila, tehdy prorektora pro vědu a výzkum Plzeňské univerzity, která se, já to zmiňuji pro ty mladší, tady já jsem čekal víc doktorandů, upřímně, odehrávala před téměř 10 lety v roce 2007. Tehdy se ukázalo, že publikačně výkonný profesor Budil často velmi plavně přecházel mezi psaním a překládáním, aniž by o tom své čtenáře informoval, například skrze citace zdrojových textů. Etický panel svolaný rektorem Plzeňské univerzity pak dospěl k závěru, který vidíte a za který by se evidentně nemusela stydět ani chytrá horákyně. S odstupem doby mi přijde podstatné, že akademická obec nebyla schopná vytěžit z Budilovy kauzy mnoho pozitivního. Etická komise se ukázala jako spíše nefunkční mechanismus, profesor Budil sice nakonec z postu prorektora odstoupil, ale vykonával celou řadu jiných důležitých funkcí na univerzitě a profesoru či docenturu získanou za sporné texty nikdo nikdy nespochybnil. Až na čestné výjimky se debata o publikování v sociálních a humanitních vědách vyvolaná kauzou nedostala za rámec novinových diskuzí, jak rozsahem, tak erudicí, či mírou abstrakce nebo teoretickým rámováním. O systémových změnách ani nemluvě. Na spadnutí byl v té době kafemlejnek s logikou, v kategorii knih vše za 40 a obsah nás nezajímá. Pokud se zvedlo povědomí o plagiátorství, pak to bylo jaksi mimo děk. Nejviditelnější změnou tak zůstaly změny v sebeprezentaci profesora Budila. V průběhu kauzy zažívala jeho osobní stránka velmi dynamické období. Například sekce odborné knihy se přejmenovala na knihy od roku 2000. Jednu dobu všechny ostatní sekce zmizely, takže vypadalo, že není autorem v podstatě vůbec ničeho a tak dále. Teď na mnohé možná padá takový rezignovaný smutek, protože i v kauze doktora Strelkovského a spol. Zažívají různé osobní profily dynamická období. I v této kauze se zatím univerzitní etická komise zdá být mechanismem spíše bezubým, soudě podle toho, že k dnešnímu datu neexistuje dostupný verdikt, byť podnět byl podán v září loňského roku. Publikace v parazitických časopisech a vydavatelstvích dál pouští žilou rozpočtu na vědu. Nicméně fakt, že tu dnes hovořím na konferenci Predátoři publikace peníze na vědu organizované FSV, ve mne vzbuzuje naději, že pozitivní potenciál existence predátorů a parazitů ještě můžeme využít. Potřebujeme se ptát naprosto základní otázky, myslím. K čemu jsou dobré sociální a humanitní vědy? Jak chápeme hodnotu vědeckého výstupu uvnitř oborů a navenek, například vůči veřejnosti, která si je platí? Není predátorské publikování dobrým důvodem přehodnotit a znovu promyslet, o čem vypovídají scientometrické ukazatele a o čem z principu nevypovídají? A vypovídat nemohou. Co je zodpovědné publikování v sociálních a humanitních vědách? Jinými slovy, lze se vyhnout parazitům, kterým běžně trochu nešťastně říkáme predátoři, a neskončit přitom v náruči zavedených publikačních gigantů, kteří vysávají veřejné rozpočty na vědu, často se chovají jako jen jiný druh parazitů? Jak na tomto poli pracovat se studenty? Není nakonec jedním z největších nebezpečí parazitů fakt, že učí a socializují do pokřivených publikačních praktik studenty? Nezapomínejme, že pod hlavičkou Univerzity Karlovy a Prague University for Social Sciences and Humanities, já přesně si nepamatuju, jak se ta společnost s ručením omezeným jmenuje, prodával doktor Strelkovský své know-how na seminářích, věnujících se téměř exkluzivně tématu, jak publikovat. Jo? To je opravdu horor.
Závěrem. Upíři nabídli českým sociálním vědám druhou šanci hlubší reflexe. Šanci převzít svou agendu a standardy, včetně těch etických, do vlastních rukou, v určitém duchu teda humboldtovské akademické self-governance. Ano, kafemlejnek je špatný systém hodnocení a financování vědy. Ano, byl nám dán tak říkajíc z hůry a ano, je potřeba bojovat za jeho nahrazení lepším systémem. Kafemlejnek ale nikoho nenutí publikovat v Lambert Academic Press. Eticky nabité publikační volby dělá každý z nás. Pokud si budeme plést kontrolní mechanismy a etické standardy, pak nám asi stejně není pomoci. Potřebujeme otevřenou diskuzi a konsenzus o konceptuálních a koncepčních otázkách, který pak důrazně nabízejme politikům, aby je vtělili do mechanismu hodnocení, financování a kontroly vědy. Ať už se povede systém vytvořit sebelépe, vždy je ale budou naplňovat konkrétní lidé, a proto koncepční a konceptuální otázky je, domnívám se, třeba klást zároveň, stázáním se po konkrétní zodpovědnosti konkrétních osob a konkrétních institucí. Preferování jednoho či druhého přístupu je asi podle mě kontraproduktivní. Abych zakončil optimistický den, který máme před sebou při pohledu na ten program, nenaplňuje naději, že podstatná hlubší reflexe v českých sociálních vědách možná právě začíná. Díky. Je to nádhera. Děkuji moc krát Luďkovi Brožovi a poprosím Petra Knechta. Jeho příspěvek s názvem Pozitivní role predátorů a parazitů v publikačním ekosystému české sociální vědy v momentu reflexe jsme slyšeli od Luďka Brože. A Petr Knecht nám tedy představí Predátory již známe. Otevírá se nyní arena, já to pak zapojím, nebo jo? Jo, super. Pro semi predátory a publikační mafiány. Petr Knecht je pedagog a výzkumný pracovník, působí na Institutu výzkumu školního vzdělávání IVŠV, což je vědecko-výzkumné pracoviště Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity v Brně. Je také vedoucím redaktorem časopisu Pedagogická orientace, takže z časopisy má vlastně taky velkou zkušenost. Předpokládám, že nám řekne také, proč a jak se to stalo, že je vlastně prvním člověkem v České republice, který psal o predátorských časopisech. A už to není to minulý měsíc ani před rokem, ale je to řádka let. Už je to déle. Takže poprosím ho a dávám mu 10 minut. Děkuji moc. Vážené dámy, vážení pánové, děkuji za pozvání do Nobel společnosti. Máme málo času, tak já půjdu s dovolením rovnou na věc. Cílem příspěvku mého, částečně se možná budu opakovat, překrývat, možná se na to podíváme, na ty věci, co už byly řečeny, trošičku z jiného úhlu pohledu. Ono není možná na škodu si něco třeba i říct si víckrát, zopakovat. Cílem zásadním, nebo ty tři teze, které bych chtěl zmínit, a na každou z nich mám zhruba 3 minuty, tak je nejprve otevřeně pojmenovat různá pojetí akademické nebo i vědecké kultury. Například tím, že upozorním, že může docházet ke střetům mezi zájmy poctivých a nepoctivých vědců. Chtěl bych varovat před zhovývavým přístupem k porušování pravidel publikační etiky na základě toho, že upozorním, že lidé publikující predatorských časopisech v některých případech postupně obsazují klíčové vědecké funkce, což mě osobně velmi trápí. A chtěl bych upozornit na nebezpečí etablování semipredátorských vědeckých časopisů. Neboť je pravděpodobné, že po odhalení publikačních predátorů se budou prohřešky proti publikační etice odehrávat více skrytě. Děkuji. Tak, otevřel bych slajdem, který jsem nazval různé akademické kultury. Můžete si doplnit vědecké, vědecko-výzkumné kultury a mnohé další. Mám tam citát, který to všechno uvozuje. Práce vědce jakožto profesní činnost je vykonávána analogicky k jakékoliv poctivé či méně poctivé práci. To znamená, že my, pokud se živíme vědou, tak máme docela velkou šanci, že tu bude, nemyslím teď téhle místnosti, tady určitě ne, ale obecně v té komunitě, která se tím živí, i několik jedinců, kteří se rozhodnou tu vědu nedělat poctivě. Stejně tak, jako máte šanci třeba narazit na nepoctivého restauratéra, taxikáře, hoteliéra, zelináře a tak dále. No a analyticky k výše uvedenému, také na základě vlastního pozorování, ale ono by se to dalo odvodit i z nějakých teorií, například Kohlbergova stádia morálního vývoje, je možné každodenně potkávat příslušníky 3 různých akademických kultur. Kultura poctivých vědců s vysokou morální integritou,
Poté kultura oportunisticky smýšlejících vědců, kteří vědomě či nevědomě tu a tam poruší některé zásady vědecké či publikační etiky. No a pak se občas setkáváme s kulturou nepoctivých vědců, kteří vědomě a bez skrupulí podvádějí. No a predátorské publikace, teď mám na mysli rozbujelé predátorské publikace, jsou nebezpečné pro všechny tři zmiňované akademické kultury. Protože ti poctiví vědci jsou samozřejmě ohrožováni těmi vědci, kteří mají obrovský publikační výkon a v podstatě s nepoctivostí se nedá soupeřit v tom systému, tak jak je nastaven. No a odpovím na tu otázku, proč jsem se vlastně začal zajímat o ty predátory. Že teorie říkají, že zásah zvenčí vyvolává, teorie změny říkají, že zásah zvenčí vyvolává u různých aktérů různé adaptační reakce. A já jsem zjistil, a docela mě to trápilo, že záhy po zavedení kafemlejnku se v mém okolí objevila skupina vědců, kteří se velice rychle zorientovali v nově nastavených pravidlech a raketovým tempem se dostali na výsluní. Až zpětně se nyní začínáme dozvídat, že rychlý vědecký vzestup některých osobností byl způsoben většinou tím, že jejich ambice byly větší než reálné schopnosti. Zatímco příslušníci kultury poctivých vědců ještě ani neopustili své badatelny a laboratoře, aby zjistili, že se venku něco děje, to byl ten kafemlejnek, příslušníci kultury nepoctivých vědců už vyvíjeli strategie, jak naplnit příslušné indikátory hodnocení vědy. Bohužel se o existenci predátorských časopisů začíná masivně hovořit až v době, kdy někteří vědci publikující v predátorských časopisech a působící v jejich redakčních radách, což je další problém, již v roli docentů a profesorů, vedoucích pracovišť, proděkanů a podobně enkulturují do pokřiveného pojetí vědy desítky či možná stovky doktorandů. Příslušníci kultury poctivých vědců se začínají bránit až poté, co zjistili, že produkty kafemlejnku začínají deformovat vědecké prostředí i charakter jednotlivých vědců. No a teď je tam ta kultura těch oportunistů, nebo těch oportunistických smýšlejících vědců, to není pejorativní. To je prostě jenom to slovo použito tak, jak si myslím, že v tom pravém slova smyslu to vystihuje, to, o co se jedná. No a to je samozřejmě v naprosté mlze, tady tahle kultura. A patrně se tak děje v závislosti na tom, zda se ten, který vědec nachází na pracovišti nebo instituci, které ovládá příslušník vysoké či pokleslé vědecké kultury. No a pokud bychom, nebo jisté je, že pokud bychom některým vědcům poškrtali publikace vydané v predátorských časopisech, zbude téměř jistě čistý papír. A co s tím? Budou tihle lidé vracet tituly? Budou se anulovat výběrová řízení? Peníze se určitě vracet nebudou, protože to bych chtěl vidět děkana, který tohle udělá. Takže je tam klíčová otázka. Prospívá vědě stav, kdy je porušování publikační etiky komunitou výzkumníků tiše tolerováno, případně jsou prohřešky vůči publikační etice omluvány nízkým povědomím vědců o této oblasti. Tento stav trvá dlouho. Kolega říkal minimálně od roku 2006, kdy si vzpomínám, že se ten skandal řešil mimo jiné i na stránkách sociologického časopisu. No a jak chcete jinak reagovat, než jste to nevěděli, pokud vás chytí? A teď dokažte to. Proto jsou ty etické komise asi patrně bezzubé, protože pochopitelně poté se vědci budou bránit soudní žalobou a proto ten ostych. Prosím o další slide. Co bude dál? Odhalením predátorů boj o kvalitní vědu a její dobrou pověst nekončí. Příslušníci tří typů akademických kultur budou stále mezi námi. Osvětou se patrně prostor zahalený mlhou mezi těmi oportunisty trošku pročistí. A teď jde o to, kam se ti oportunisté přesunou. Jestli směrem nahoru, anebo směrem dolů. Mnohé časopisy i věci se ocitnou na rozcestí. Mám tu konkrétní příklad. Nehledal jsem dlouho. Jestli je to z pokynu pro autory z jednoho z časopisů uvedených na seznamu. Bystřejší z vás si mohou v Google dohledat. Stačí použít ty první dva řádky, ono vám to vyjede. No takže pochopitelně asi
patrně ti lidé, kteří ovládají tento časopis, respektive ho dělají, tak asi vůbec nemají potuchy o tom, že třeba se tady děje něco, já tomu říkám černá věda. Protože jinak by to nedávali na web. No a my tím, že tady o tomhle problému začínáme hovořit, tak říkáme pozor, toto je špatně, já to oficiálně říkám, to je špatně, beru na sebe tu zodpovědnost, pokud si to nikdo nemyslí, tak může samozřejmě toto v diskuzi vystoupit. No a jak se budou ti lidé, kteří ovládají tento časopis, chovat? Tak buď teda řeknou, je to špatná publikační praxe, nedělejme to, no a nebo, a já mám z toho obrovský strach, se to zkrátka z toho webu sundá a bude se to domlouvat někde na benzínce u Výškova. Jistý typ vědců vždy bude vyhledávat cesty, jak s vynaložením minimálního množství úsilí maximálně snadno publikovat, mimo jiné v časopisech zařazených do určitých privilegovaných databázích. Obávám se, že po odolení principu fungování predátorských časopisů se ze strany některých vědců zvýší poptávka po semipredátorských časopisech, neboli časopisech, které budou na první pohled vypadat seriózně, ale v reálu budou ovládány úzkou skupinou eticky závadně smýšlejících vědců. Ti budou na základě tiché mafiánské dohody sami sobě a svým blízkým pomáhat získávat cenné publikační body a citace. Ta mafie je něco jako Cosa Nostra, naše věc, tajná společnost, která sleduje nějaké své polulegální či nelegální cíle. Odhalit publikační mafiány samozřejmě bude těžké. Pofiderní publikační praktiky, navyšování vědecké výkonnosti a prestiže osob s nekvalitní vědeckou produkcí, šachrování z posudky a citacemi bude probíhat skrytě za zavřenými dveřmi redakcí jednotlivých časopisů. Časopisy ovládnou příslušníci odlišných akademických kultur, kteří do svých společenství nepustí někoho, kdo má jiný způsob myšlení. Takže můžeme očekávat, že budou nějaké časopisy, které budou, řekněme, elitní, kde budou jisté osobnosti v redakčních radách, v redakcích, budou tam i publikovat, no a pak budou časopisy, které budou úplně stejně fungovat, ale bohužel na tom protipólu. Se vším, co s tím souvisí. Nevím, jak se na tom s časem. 14 sekund. 14 sekund. Na skutečnost, že recenzní řízení v některých časopisech probíhá pouze formálně, je možné usuzovat také z výsledku kontroly, během které bylo v roce 2010, to už je 6 let, požádáno 50 časopisů zařazených na seznam recenzovaných periodik o zaslání posledních 3 vydaných titulů a kopií recenzních posudků k očištěným vědeckým statím. Na základě zjištěných nesrovnalostí bylo 14, to je 28%, kontrolovaných periodik navrženo k vyřazení. Nic více o tom nevím, jenom čerpám z informací, které jsou uvedeny na tom webu. No a nyní asi už bych měl skončit, to znamená, že tyhle otázky nechám spíše ve vzduchu. Ptám se, zda vůbec můžeme vyhrát, zda pomohou přirozené vědecké elity, zda není možné, že dojde ke kontaminaci přirozených vědeckých elit, protože zkrátka ti lidé, řeknu to teď upřímně, vyhonění predátory, vyhonění kafemlýnkem, se občas do těch komisí dostanou, občas tam sedí. Teď jde o to, že příslušníci té vysoké kultury mají natolik vysoké dekorum, že oni jim to neřeknou. Takže se může stát, že budeme žít v jakémsi sebeklamu. A velmi se obávám, že hrozí dvoukolejnost české vědy, což již sám pozoruji. Nebudu říkat kde, ale například ve složení různých habilitačních a doktorských komisí, kdy se skutečně stává, že ten svět je čistě dvoukolejný a nevím, do jaké míry se nám podaří to narovnat bez toho, aniž by přišel nějaký zásah zvenčí. Děkuji za pozornost. Děkuji mockrát. A teď poprosím pana profesora Petra Kopeckého, profesora politických věd, a působí na univerzitě v Leidenu a jako editorem časopisu East European Politics. Nemá prezentaci? Nemám. Dobrý den, kolegové, děkuji taky za milé pozvání na této diskuse. Nemám žádnou prezentaci, dokonce si dovoluji říct, že jsem součástí nového hnutí, které se snaží něco
říct lidem bez toho, aby používal tisíce různých elektronických pomůcek. Nevím, jestli je to úspěšný, nebo to uvidíme na studentech, jsem to ještě neskoušel. Tadyhle v našem prostředí si myslím, že to zkusit klidně můžu. Ten můj příspěvek je velmi krátký a možná Markovi klidně 2 minuty ze svých 10 minut přenechám. A jedná se mi o tom se trošičku zamyslet na tom, jaký je vliv predátorských časopisů nebo predátorského publikování na kariéru mladého vědce. A hned na začátku bych začal se 2 omezeními, které pro tu moji úvahu platí, a to je to, že zaprvé jsem politolog, pracuji na fakultě sociální věd v Leidenu, předtím jsem působil na podobné fakultě v Sheffieldu ve Velké Británii, takže mám ty zkušenosti omezené samozřejmě tím prostředím, ve kterém se pohybuju, co jsou společenské vědy, a navíc čerpám víceméně ze zkušeností v Nizozemí, v Belgii, kterou trošku znám, a ve Velké Británii. Já začnu tím, že řeknu, že ten problém toho predátorského publikování v predátorských časopisech a nakladatelství v mém prostředí neexistuje. Nebo je možná existuje, ale je tak okrajový, že se zatím ani nestal předmětem jako nějaké diskuse, kterou tady dneska vedeme a povedeme. Já jsem se na to zeptal svých kolegů, než jsem sem jel, jsem se jich na to ptal, víte, co jsou predátorské publikace, seznámili jste se s tím, termín neznají. Neznají v podstatě ani ty praktiky toho predátorského publikování, pouze vědí, že každý den prakticky dostávají od nějakých různých časopisů nabídky na to, aby se stali členové redakčníma radama nějakých časopisů a aby v nich taky publikovali. A naprosto rutině to ignorují. Prostě na to vůbec se na tyhle e-maily neodpovídají. Takže otázka je, proč tam v tom prostředí, ve kterém se pohybuju, proč to tak je, proč se prostě většina těch mých kolegů z toho, co říkají aspoň, vůbec tomu typu publikování vůbec se tím nezabývají. Při mém dotazování jsem se setkal s názorem svého velmi dobrého kamaráda, kolegy, který říkal, hele, je to jasný proč, my tady v tom Leidenu jsme strašně arrogantní. Nevím, možná chtěl tím naznačit, že prostě existují nějaký jakoby osobní rysy, nějak kulturně vygenerovaný v tím prostředím, který nám velí se těm časopisům obloukem vyhnout. Říkám, nevím, nedokážu to posoudit, setkal jsem se určitě v Leidenu s určitou arogancí, ale já si myslím, že ty důvody jsou systémy. Že existují minimálně, a o těch 3 důvodech chci mluvit, 3 systémové důvody, proč zejména ty mladí kolegové prostě v těch predátorských časopisech nepublikují a vůbec se do těch praktik jako nějakým způsobem nemontují. Tím prvním systémovým důvodem jsou přijímací pohovory na posty asistentů a postdoktorantů. Já to řeknu jednoduše, bez nepredátorské publikace nemá mladý kolega vůbec šanci být nejen vybraný na tu katedru, ale ani se dostat do toho užšího kola toho výběrového řízení. To znamená, že jestli publikuje v nějakých predátorských časopisech, o tom vůbec nikdo neví, o tom časopise OK, ale všechny bude zajímat, jestli ten člověk má nějakou publikaci v těch etablovaných časopisech. Když ji nemá, tak prostě tam vůbec jako nemá šanci tím výběrovým řízením projít. Navíc platí to, co jsem si všimnul v posledních těch desítkách přijímacích řízení, kterých jsem se zúčastnil, že moji kolegové mají tendenci nejen se podívat na ten životopis toho kandidáta, ale oni ty články i čtou. Jo, takže my to jakoby i čteme. To je takový old fashioned, že to čteme, dneska se to kolegy, ale my skutečně to čteme, takže ta představa, jako, že by někdo nějakou blbost někde publikoval v predátorském časopisu a že by mu to jako pomohlo, je to úplně přesně naopak. Ono by to v podstatě
to povědomí o tom člověku, o tom mladém kolegovi naopak mohlo jako velmi negativně ovlivnit. A platí to, že pokud přijde někdo, hlásí se na post asistenta na katedře a přijde s dvoustránkovým životopisem nebo s dvěma stránkama publikací, tak to bereme jako strašně skepticky. To není možný. Víme, jak je to těžký v těch seriózních časopisech publikovat. Není možný, aby někdo přišel s dvěma stránkama a bylo to jako seriózně braný, že je to seriózní. To by hned skepticismus, hned ty moji kolegové do knihovny a číst ty články, že je špatná věc. Takže to je jeden důvod, přijímací pohovory na posty asistentů. Druhým systémovým důvodem bych řekl, jsou výběrová řízení na granty. To je v podstatě podobný těm výběrovým řízením na posty těch asistentů, akorát to, že u těch grantů tam je určitá jakoby už byrokratická byrokratizace, kdy je možný si představit, že v tom prvním kole, kdy se vybírá těch řekněme posledních 20 návrhů, a k těm se pak žádný z nich se většinou nedá žádný peníze, tak tam je možný si představit, že nějaká kvantita může nějaký ten návrh protlačit do těch pozdějších kol. Ale zase už platí, že v tom druhém kole už se ten návrh včetně toho životopisu posílá různým lidem k připomínkám a tam už potom zase platí to přesně skoro, co u těch výběrových řízeních na katedry. A třetím důvodem je definitiva, neboli v angličtině tenure track procedure, to znamená výběr toho mladého asistenta, jestli na té katedře zůstane nebo nezůstane. A vlastně ta definitiva znamená další kolo intenzivního studia životopisu a intenzivního studia toho, co ten člověk většinou za posledních 5 let vyprodukoval. A zase zde platí to, co u těch přijímacích pohovorů, že prostě nějakým způsobem to obejít tím, že by člověk publikoval v těch predátorských časopisech, je nemožný. Takže z těchto třech důvodů, možná, že jsou ještě nějaký jiný důvody, ale já považuji tyhle tři za nejdůležitější, z těchto třech důvodů je to predátorské publikování v podstatě cestou do pekel pro toho mladého věce. Vůbec nemá cenu jako s tím začínat, zbytečně to ničí, kolikrát jako velmi nadějnou kariéru. Ten člověk, už to o tom, kolegové už o tom mluvili, může dostat prostě punc neseriózního věce. A tady skutečně platí to, že někdy je lépe méně u toho životopisu, než více. Poslední, mám ještě minutu? Nebo? Dvě minuty, tak to je krásný. Já jsem začal s těma systémovýma důvodama a chci těma systémem nějakým zamyšlením nad tím systémem těch svých 10 minut zakončit. Vy jste říkal v tom svojím příspěvku, že kafemlejnek, který tady existuje, že ten kafemlejnek nás nenutí v podstatě publikovat v těch predátorských časopisech. Já si s tím nejsem úplně jistý. Já si myslím, že prostě mezi tím kafemlejnkem a tím jedincem existují instituce, které se nazývají katedry a fakulty a univerzity. A tam si myslím, že prostě existuje obrovská odpovědnost těch kateder, to prostředí se pokusit nastavit tak, aby to ty jedince, zejména ty mladý kolegy, nenutilo prostě v těchto praktikách ani s nima začínat. Jo. A je to strašně těžký nějakým způsobem to nastavit, ale není možný jako říct, OK, kafemlejnek existuje, ale je to osobní odpovědnost toho jedince. Já s tím souhlasím, že to taky je osobní odpovědnost toho jedince, ale je strašně těžký v pozici mladého doktoranta, který zápasí s tématem svojí disertační práce a jako když to prostředí není nastavený tak, aby ho to nenutilo k tomu, tak si myslím, že je to špatný. Takže já bych zakončil tu svůj příspěvek právě tím, že si myslím, že existuje opravdu skutečně strašně důležitá role pro ty katedry
a fakulty se tím problémem zabývat, proto si myslím, že vůbec ta konference tady je strašně, jako strašně užitečná. Je to výborný, že se to stalo. A myslím, že bychom o tom klidně mohli dál diskutovat. Díky. Já moc krát děkuji. Poprosím tedy Marka z Kovajsu, pana docenta, je proděkanem pro vědu a výzkum na Fakultě humanitních studií v Univerzitě Karlovy v Praze. Dále působí na katedře studií občanské společnosti a působí také na sociologickém ústavu. A co je velice důležité, až to pustím, že... že byl několikaletým šéfredaktorem sociologického časopisu, takže jestli někdo by mohl být nazván lovcem predátorů, tak je to Marek, samozřejmě, takže... Je to tvoje, Marek. Tak, dobrý den. Děkuju Fakultě sociálních věd Michalovi Kubátovi, Ondřeji Císařovi za to, že uspořádali tenhle užitečný workshop nebo konferenci a že mě pozvali. Když jsem uvažoval o volbě tématu, tak jsem se si řekl, že bych mohl zužitkovat určitou zkušenost, která je daná tím, že bohužel jsem administrativním pracovníkem fakulty, proděkanem pro vědu a mám tedy určitý náhled na věc, tak jak se říká, z druhé strany. Ty mě budeš, Míšo, poslouchat? Děkuju. No, takže se pokusím tady říct pár slov na tohle téma, totiž jak z hlediska vedení instituce se s predátorskými jednotlivci nebo týmy dá pracovat a jaké vznikají problémy. Samozřejmě je tady celá řada hledisek, které z predátorství dělají pro vedení instituce v dnešní době problematickou záležitost. A není to jenom to, že to vytváří nějakou nepohodu, protože musíte podřízeným říkat, že něco dělají špatně a že by bylo lepší, kdyby publikovali jinde nebo kdyby odešli někam jinam, nejlépe úplně. A to samozřejmě není příjemná záležitost. Jeden velmi silný argument, který se ozývá pochopitelně na různých místech, jsou peníze. Ten predátorský fenomén není něco, co by se týkalo jedné fakulty, ono se to týká všech fakult, týká se to celé řady dalších ústavů, výzkumných a tak dále, takže i moje fakulta do určité míry se s tímhle fenoménem musí vypořádat a mluvím tedy ze zkušenosti sebe a Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy. Když jde o peníze, tak ta kalkulace je jednoduchá. Já tady uvádím hodnotu bodu, jakou spočítám pro letošní rok pro FHS, po všelijakých tedy odvodech, které cestou na fakultu ten balík peněz zažívá. Pořád je to částka poměrně tedy solidní, zhruba 1900 korun. A víme, že všichni zaměstnanci vědí, jak se financuje věda, alespoň vědí teda tolik, že se financuje na základě bodů, které získávají jejich publikace a jsou schopni argumentovat tím, že když jim budeme vyřazovat jejich publikace, tak připravujeme fakultu, to znamená naše zaměstnance o nějaké peníze. Tady je jenom orientační výpočet, jak by to bylo, kdyby hodnota bodu zůstala konstantní. Takže tam, kde je napublikováno pár set bodů za predátorské publikace, se bavíme vlastně o částce odpovídající nějakým 5 milionům za pět let, což se nezdá mnoho, ale vlastně to aspoň na těch humanitních sociálně vědních fakultách už je částka, která může budit zájem a pozornost kateder nebo jednotlivců. Jiná věc je porovnání. My víme, že podvádějí jiní, takže když podvádějí jiní, nebo nebudu používat slovo podvádějí, ale tolerují tuto praktiku jiné instituce, protože si to můžeme najít v RIVu a když nebudeme my dělat to samé, poškozujeme sami sebe. Nesouhlasím s kritikou, která se objevila v novinách v tom smyslu, že instituce, které vykazují predátorské nebo podvodné publikace, berou ze státního rozpočtu nějaké peníze. Navíc balík peněz na vědu je daný, takže není to tak, že když si akademické instituce vezmou 50 milionů na nekvalitní publikace, tak těch 50 milionů chybí na sociální dávky nebo na dálnice. Jenom dochází k neefektivnímu, suboptimálnímu, nespravedlivému alokování těch prostředků. V tom je určitý rozdíl, ale je to pochopitelně špatně. Můžeme narazit teda na určitý
argumenty, které jsem nazval sebezáchovný nebo cynický, sebezáchovný zní, dělají to ostatní, musíme taky, jinak poškodíme naše lidi, kteří musí platit hypotéky, mají nízké mzdy, hledají si druhé zaměstnání a tak dále. Jiný argument cynický, který je cynický, ale v podstatě tu věc do určité míry popisuje přesně. Když je podíl podvodných publikací na všech institucích stejný, tak ta trojčlenka vlastně vygeneruje výsledek, který je spravedlivý, tak proč je trápí? Co můžeš? Tady teď jenom jsou proloženy nějaké nabídky pro zájemce o predátorské publikování, které mi přišly na mail, tak to jenom je, to je vlastně pozůstatek osvětové prezentace, kterou jsem dělal na fakultě. Teďka jedno zpátky, Míšo. Tak. Tady ještě jsou další důvody, proč pro vedení institucí je teda to predátorství složitá záležitost. Samozřejmě se potýkáme s tím, že my zastavujeme kariérní nebo osobní růst tam a mzdové požadavky těch lidí, kteří se do predátorského publikování pustili. Vytváří to konflikt a napětí u těch, kteří jsou přímo zapojení. A pak máme ještě vlastně, řekněme, masu nebo velkou část zaměstnanců těch fakult nebo jiných organizací, kterým to predátorství připadá jako problém nevýznamný, nevědí o něm, nezajímá je to a často také může fungovat nějaká solidarita a kamarádství s těmi lidmi, kteří se predátorského publikování dopustili a ve výsledku je těžké, nebo může být těžké v rámci té instituce najít pro nějaký rázný postup proti predátorům podporu. Dále, jedna věc, která tady už zazněla, je, že vlastně ta množina predátorských časopisů není celý problém. My víme, že Jeffrey Beal neumí česky, takže prostě nesleduje a neindexuje české časopisy. A může vznikat pocit, že když se zasáhne ostře proti predátorským časopisům z Bílova seznamu, tak to vlastně zvýhodňuje ty, co publikují v nějakým maďarským, rumunským, českým časopise, který je podobně nekvalitní, semipredátorský, jak tady zaznělo, a není úplně vyvážený ten přístup. Což je sice pravda, ale je lepší postihnout aspoň něco, co je jasně definováno, než nedělat nic. No a konečně tady otázka reputace. Vedení každé instituce mu záleží na tom, aby veřejný obraz té instituce byl pozitivní, což bývá různě oceňováno zaměstnanci té fakulty a samozřejmě nikdo nechce, aby se v novinách teda psalo o to, že získáváme peníze nelegitimním způsobem. Na druhou stranu tutlání nebo zamlžování těch problémů taky není dobrá strategie. Jestli můžu poprosit Míšo a další. Tak, teď jenom stručně bych se chtěl zamyslet nad tím, jaké jsou podle mě příčiny toho fenoménu v téhle zemi. Obecně bych řekl, že to je zatím prostě nedostatečná kultivovanost českého akademického prostředí, ale také vlastně to, že my stále jsme země třídy B v tom světovém akademickém prostředí. Že ta špičková věda se dělá ve Spojených státech, v západní Evropě, v Izraeli, v Japonsku, možná ještě někde jinde. Všechno ostatní jsou země kategorie B nebo C. U nás došlo k velkému rozvoji a do určité míry dohánění toho světa A, ale pořád nejsme ještě tak daleko a hlavně nám chybí i ty finanční předpoklady pro to, abychom mohli teda fungovat stejně jako Harvard nebo Cambridge. Před pár lety platilo, že celý rozpočet ČR na vysoké školství byl stejný jako rozpočet Oxfordu, tak asi těžko tedy budeme moci být na stejné úrovni jako Oxford. Výzkumy toho predátorského fenoménu ukazují, že ten problém je prostě dán už tím, že je rozpor mezi očekáváním administrátorů státu a univerzit, kteří požadují špičkové impactové a skopusové publikace a možnostmi řady akademiků. A to je právě to, ten rozpor vzniká v těch zemích typu B a C, zatímco na Harvardu a na Yale takový problém se neřeší. Můžeš. Tak, tady to je třeba ukázka nabídky členství ve vědecké radě nějakého slovensko-amerického podniku, který velmi vehementně zásoboval mě a kolegy na fakultě asi před měsícem, takže pozor na to. A není to tak, že by predátoři sídlili jenom v Indii a v Americe pod čínským jménem, najdeme něco i poměrně blízko našich hranic. Můžeš, Míšo.
Další příčiny, já to teď vezmu rychle, protože mě čas už asi ubývá. Myslím, že je realistické si přiznat, že chtít opravdu špičkové publikace od všech našich pracovníků není úplně realistická záležitost. Souvisí to vlastně s historickým stavem těch disciplín. PhD studium stále jaksi nepřipravuje tak, jak by mělo. Je to způsobeno malým personálním obsazením, nedostatečným finančním ohodnocením, celkovou přetížeností a tak dál. Je tady izolace od západních struktur, ne každý studoval na Cambridge nebo na Harvardu, má ty kontakty, pokud je nemá, a je vystaven požadavku, aby publikoval v angličtině ve Spojených státech. Možná bude jeho první nebo druhá volba nějaký kanadský nebo americký predátor. Dále, no, dlouhodobě samozřejmě u nás chybí nebo se jenom pomalu prosazuje opravdová náročnost v akademické kvalitě i v akademické etice. Velmi mě zaujala ta jaksi přednáška týkající se těch paralelních bratrstev a habilitačních komisí. Myslím, že to opravdu je problém v téhle zemi, ale nejenom u nás. Přitom roste tlak na výkon, který souvisí s novým ohodnocením, s kariérním růstem a tak dál. Už mám ukončit, jasně. A jiný problém je jednostranně manažerský způsob řízení, kdy se prostě sledují nějaký ukazatele, nějaký checklist, kritérií, počty publikací a tak dál a nic dalšího. Tak jestli bys, Míšo, mohla teďka... Tohle je můj oblíbený článek z rumunského dříve impaktovaného časopisu Metallurgia International. Článek je celý vymyšlený, je to nesmysl, tito tři pánové ho napsali, aby ukázali na praxi svých kolegů ze srbských univerzit, když se chtěli habilitovat, za 1000 euro publikovali, za 2 dny byl přijat ten článek a uveřejněn v tomto časopisu, takže i v Srbsku například je velký, nebo byl velký problém s tímhle typem publikování. Tento časopis nikdy nebyl podle mě na bílových seznamech, to znamená bílův seznam není všechno. A jestli můžeš ještě dál. Tak. Když chcete nějak se vypořádat se zaměstnanci, kteří výrazně porušují etiku publikační praxe a publikují v predátorských časopisech, je třeba podle mého názoru na ně reagovat přiměřeně vzhledem k tomu prohřešku a sledovat taky legálnost. A tady já vidím jako problém to, že zatím neexistuje nějaká judikatura a precedenty, které by umožňovaly na základě porušení akademické etiky nebo čistě predátorského publikování toho člověka vlastně propustit. Víme, že český pracovní právo samozřejmě chrání zaměstnance, což je většinou oceňováno pozitivně, ale když potom chcete se s někým vypořádat jednoduše, tak to často je věc problematická. Jaký je právní podklad například u těch predátorských publikací? Na jednu stranu máme metodiku schválenou vládou, která sankcionuje neboli schvaluje publikování v časopisech Scopus a Web of Science, i když jsou predátorské. A na druhou stranu je seznam, který sestavuje jakýsi knihovník v Americe. Použijí soudy, přihlédnou soudy k Bílově seznamu, to my nevíme. My jsme vlastně zatím nikoho nepropustili, čistě kvůli predátorskému publikování. Už když nějaký problém nastal, tak tam vždycky bylo ještě něco navíc mnohem závažnějšího, ale v případě, že by došlo na to, že by instituce chtěla někoho propustit, nebo zastavit jeho rozvoj jenom proto, že publikuje v predátorských časopisech, vůbec si nejsem jistý tím, jak by taková kauza u soudu dopadla. Tak a protože jsem překročil čas, tak tady to skončím. Děkuji za pozornost. Já moc krát děkuji všem našim pánům v panelu a za jejich skvělé příspěvky. Bylo to velmi brilantní. Děkuji moc krát. A já bohužel mě nenapadá nic jiného, než tady platí zřejmě heslo, kdo nekrade, okrádá rodinu. Co se prostě tradovalo za komunistů. A potom tady se ještě bohužel nabízí jedna paralela s Čapým hnízdem. V čem jsme tedy jako jiní, že si chceme šáhnout na ty dotace a přerozdělit si z těch 25 miliard, co dostává věda výzkum, nějak mezi nás a nějakým způsobem a to dostat prostě pod střechu, že jo. Takže co teď s tím? Co uděláme?
Budeme tedy, nebudeme postihovat autory, ale budeme postihovat univerzity, budeme chtít, aby vrátili peníze. Aktivisté a aktivistky z Vědažije včera vyzvali ve své tiskové zprávě rektory, aby vrátili peníze za predatorské publikace. To je otázka, co se stane nebo nestane, jestli to bude nějakým způsobem vůbec reflektováno. A jak na to zareagují, to uvidíme. Bylo by to správné, měl by vrátit peníze? Tam se panelistů, co se o to myslí? Myslíte... Za ty prokázané prostě publikace, které prostě nesplňovaly například tu podmínku, že nebyly vydané ve 200 kusech, protože Lambert Academic Publishing je vydáván takzvaný print to order a mezi podmínkami za to, aby člověk dostal nějaké body, tak do roku 2013 tedy bylo to, že měly být vydané minimálně v nákladu 200 kusů, což mnohdy ty publikace nesplňují. Takže je to v podstatě je tam porušení jako jasného pravidla. No, recenzní řízení samozřejmě. A samozřejmě recenzní řízení, to už. No asi by to bylo výchovné, no já nevím. Ale samozřejmě já nereprezentuju žádnou instituci na rozdíl od dalších a nemusím řešit ty každodenní problémy s budžetem, ale myslím si, že by to byl jaksi dobrý mechanismus, který by motivoval ty, kteří jsou na úrovni, řekněme, středního managementu, aby přemýšleli znovu o tom, jaké požadavky nebo jaké prostředí vlastně vytváří pro vědce. Tak já nemyslím, že máme někoho z managementu nějaké univerzity. Máme tady pana zástupce rektora. Nicméně, prostě vy jste univerzita, že v podstatě. Jako vy můžete tlačit na vedení, prostě aby se s tím nějakým způsobem vyrovnal. Nechme to otázku otevřenou. Myslím si, že to už jako, nebo jestli chcete odpovědět, abych vám dala. Jak se to bude řešit administrativně, protože u nás ti lidé, co jsou zodpovědní za kontrolu těch rybových publikací, tak jsou tak strašně přetížení. Dámy, kterých ani nevíme, že existují, co řeší ty excelové tabulky, tak v momentě, kdyby se mělo ještě něco vracet, tak v podstatě to, co vrátíme, tak ještě zároveň budeme muset platit nějakého člověka, který bude prověřovat vlastně, co se vyřadilo, proč se to vyřadilo. A nevím, jestli právě seznam knihovníka z univerzity v Kolumbii nebo kde, teď Colorado. Je ta správná opora, protože ti lidé pochopitelně někteří jsou přesvědčeni o tom, že jsou velice kvalitní vědci. Pozor na to, oni někteří jsou skutečně přesvědčeni, že tu vědu dělají dobře. A paradoxně se ještě vysmívají těm ostatním, kteří ty publikace nemají, že zkrátka v tom neumí chodit. Jo? Takže pozor na to, možná bychom se ocitli na poměrně tenkém ledě. Já bych do toho šel samozřejmě, kdybych měl ten mandát nebo tu funkci, ale pozor na to, děkani jsou voleni studentskými senáty a ne vždy to jsou ti nejlepší věci a někteří z nich možná částečně jsou taky trošičku ušpíní. Můžu jenom kreativit, pak je zadeček časopisu, to jsou takzvaně na hraně. To je další problém, jak ta objektivita tohohle toho posouzení, protože o tom jsme se právě bavili na kolegiu, kde z různých fakult říkají ano, jako, ale tohle ten časopis se objevuje třeba v jistých seznamech, ale podívejte se, má recenzní řízení. Jo, je to, jak dokázat, že opravdu to je tedy predatorský časopis. Jo. Samozřejmě jsou některé naprosto nepochybné a to je s tím vracením těch peněz. No. Jo, tak bych to teda jako trošičku viděl. No. Jasně. Jo. Dobře, tak v tom případě otvírám, ano, ještě pan profesor. Já bych sem s těma penězma, já si myslím, že ta úvaha je logická, ale já bych žádný peníze nevracel. Já si myslím, že je to administrativní problém, o kterém mluvíte. Navíc si myslím, že by to jako vyvolalo pocit, že vlastně se vládě nějaký peníze, že je všechno v pořádku. A ono to není v pořádku, protože ten problém není problém těch peněz. Ty peníze jsou médiem, ty nosej, ty nám jako ten problém zvětšujou. Ale problém je toho, je té diskuse, co je smysluplná akademická práce a smysluplný publikování. A když začnou vracet peníze, dělá se další zlo, který by to nutně přineslo, protože zase nějaký pracoviště by neměly peníze. To si myslím, že je prostě naprosto druhořadá otázka. První otázka je vést tu diskusi o tom, co jsou realistické očekávání v rámci pracovišť, v rámci prostředí české vědy, co jsou realistické očekávání od toho, co by lidi měli publikovat v různých fázích svojí kariéry a jak ty instituce by na tu kvalitu té práce jako by měly dbát.
To je daleko, myslím, důležitější debata než vrácení peněz. Výborně, tak v tuhle chvíli otevírám diskuzi. Katka Chňapová, promiň Michale, byla dřív. Tak dobrý den, já mám vlastně spíš takový komentář. Se omlouvám za tu dispozici. Já mám vlastně pocit, že v českém prostředí k tomu, že jsou vlastně tak jako neproblematicky přijímány nebo trpěny, nebo jak to mám jako nazvat, ty predátorské časopisy a vůbec jako problematické publikační praktiky. Takže to v podstatě může být do značné míry dané tím, že jak je česká věda prostě podfinancovaná a vůbec ty vědní politiky jsou takové jako velice nesystematické, řekněme. Takže to vlastně vytváří hrozně kompetitivní prostředí. A tím pádem vlastně i jako by do toho museli jít všichni, jako vůbec nikdo. A samozřejmě si umím představit, že tady v tom prostředí, které je, může být do značné míry třeba jako nevyzrálé a ta kompetitivnost vlastně převažuje nad tím nějakým vyšším cílem prostě dělat kvalitní a přispívat nějaké té jako debaty. Takže to vlastně pořád jako převažuje a je to jako, obávám se, že to není úplně k vyřešení teď, že to prostě bude přepadat, aby to vlastně předcházela nějaká jako širší debata o tom, co vlastně znamená dělat kvalitní vědu a co vlastně, k čemu by nám měla vůbec být recenzní řízení, protože prostě asi každý se někdy jako setkal s tím, že dostal recenzi, kde měl pocit, že to prostě recenzent četl předchozí večer po třetím pivu jako a tak jo. Takže já si domnívám, že to musí být nutně součást nějaké jako širší debaty tady o tom. Děkuji za poznámku k tématu. Michale. Já bych chtěla taky jako komentovat a mít jednu otázku, teda širší. Já si myslím, že jeden z důležitých aspektů tohle problému je právě ten dohled těch institucí a tou publikační činností. A tady je třeba jako velký rozdíl mezi vysokými školami a akademií, protože vysoké školy mají ze zákona akademické svobody, které jim jakoby v tom základě napsaný toho svoboda publikování výsledků. Akademie nic takového garantovaného nemá, tak prostě ty publikace tam jsou skutečně kontrolované. Na našem pracovišti prostě každou publikaci podepisuje a tím pádem se prověří toho ústavu. A ten má v ten moment možnost mu prostě říct tomu autorovi, tady ten časopis je divný, prostě dej to radši do něčeho jiného, nějakého kvalitnějšího časopisu, který je zavedený. A tam se dá odstranit spousta problémů, včetně potom, jako co vlastně s tím zaměstnancem. Protože on, když to publikuje jako na prut, tak už s ním může řešit prostě spor, že jako udělal něco, co neměl. Takže to je otázka, spíš, jestli je něco takového možného vlastně realizovat na vysokých školách, nebo jestli ty akademické svobody jsou prostě tak široký, že něco takového nepřipouští. Tereza, Marek. Jo, tak Marku, prosím, zareaguj. Jo, děkuju. No, když jste narazil na jednu důležitou věc, protože samozřejmě je otázka, kterou by si univerzity a fakulty měly zodpovědět, jestli a do jaké míry kontrolovat to, co jejich pracovníci produkují za publikace a kam to nabízejí. Asi víme, že za normalizace, když někdo chtěl něco publikovat, tak musel mít souhlas vedoucího katedry nebo děkana, pak samozřejmě docházelo k politickému zneužívání těchto věcí a došlo tedy k tomu po roce 89, že pokud já vím, tak je velký odpor proti tomu, aby vedoucí katedr nebo děkani, proděkani kontrolovali to, co někam zaměstnanci posílají. A já to chápu. Na druhou stranu jsem nedávno slyšel o případu nějaké doktorantky, která napsala opravdu špatný článek jakýmsi externistou a poslala to do časopisu Nature, kde ten článek byl za hodinu samozřejmě vyřazen z recenzního řízení, ale dělá to dobrý jméno univerzitě? Nedělá, že ano. Takže bychom mohli chtít, aby docházelo k nějaký kontrole aspoň u těch doktorandů. Ale tu už jsme zase u toho problému přetíženosti školitelů a toho, kolik tedy peněz jde na vysoké školy a kolik času kdo má na to, aby se svým studentům věnoval. Takže ta kontrola, ano, kontrola nějakého stupně by se asi měla uplatňovat, ale nesmí to být kontrola limitující, ale taková, která tedy spočívá na kvalitní práci, odborné práci se studenty a s kolegy v rámci kateder. A jiná poznámka, on ten RIF, podle kterého se dávají peníze fakultám,
a ústavům je nesmírně složitá a nejednoznačná věc, takže nevím, jak je to na akademii, ale pro fakulty a univerzity je nesmírně náročný dopravit tu dávku publikací, záznamů o publikacích do RIVu tak, aby to bylo bez chyby a v pořádku. Včetně toho, že vlastně neexistují úplně přesné definice řady a instrukce pro řadu výsledků. Když máte typicky nějakou knihu, která se tváří jako kolektivní monografie, máte tam 20 kapitol, tak co z toho vlastně je kapitola, co je úvod, co není, co je jenom nějaký summary. Není to jednoduchý, takže není asi možný chtít, aby ty záznamy, které se posílají, byly dokonalý. V RIVu jsou chyby, jsou tam asi záměrné chyby, vedené snahou dostat body za nekvalitní výsledky. A to souvisí s tou předchozí otázkou, zda vracet peníze, no tak vracet peníze ano, ale tehdy, když budou v tom RIVu opravdu jenom nespochybnitelné a validní informace, jinak prostě někdo vrátí peníze za predátory, ale jiní budou dostávat peníze za neméně podezřelé a problémové výsledky. A to nikdo neumí. Takže za dveřmi nás čekají vetřelci a terminátoři, kteří prostě budou slyšet po těch penězích jinak. Já jenom asi docela důležitá věc, která by tady měla zaznít, že ne všechny publikace, které tam leží, které byly označeny za predátory, jsou nekvalitní. To jsou prostě disertační práce. Že? To jsou prostě práce, na kterých strávili prostě kolegové a kolegyně prostě několik let. A doslova v potu a krvi prostě to vyštímali. Někdo je donutil, nebo ne, donutil to ne, určitě nedonutil, a nabídnul jim tu možnost zadarmo publikovat s tím, že to je výhodné pro katedru, tak to prostě udělali a víc se prostě nestarali. Jako odpovědnost je samozřejmě ve finále jako na nich. Jo. Když, jak jste říkal, pane profesore, že když se někdo bude koukat na jejich životopis a uvidí tam, že jejich disertace byla vydaná prostě a tady v tomto prostě Vanity Press nakladatelském domě, tak to asi nebude vypadat dobře. Předpokládám, že za pár let prostě to tam určitě nedají, ale budou se ptát, že no, když si vygoogluje někdo název jejich disertace, tak to tam najdete. To je první odkaz, který prostě tam jako je. No, že si za 100 euro můžete koupit disertaci nějakého člověka z České republiky. Dobře, prima, tak ano. Jenom dvě poznámky. První se týká vlastně teď toho takzvaného druhého pilíře, kde do značné míry dochází k filtrování těchto věcí, protože je jasné, že ty fakulty, když tam mají navrhnout jako publikace, které tedy jsou nějakým způsobem nosné pro ten ústav, katedru, tak je to... nějaký časopis nebo publikaci, která takto je. A jinak je to taková otázka univerzitních nakladatelství. Já mám pod sebou nakladatelství Karolinu, aby takovéto diplomové práce, a je to taky snaha pak těch jednotlivých fakult se třeba jak si domluvit. Některé fakulty mají nakladatelství, jiné nemají. Domluvit se třeba s univerzitním nakladatelstvím na nějaké řadě, třeba vydávání diplomových prací nebo tak, aby to fungovalo. Že? To nakladatelství univerzitní po domluvě s jednotlivými fakultami toto nabízí. A samozřejmě navíc ještě tam je ta provázanost Chicago Press, takže publikace, které jdou přes... které jsou v angličtině, které mají dobrý překlad, protože tam to jde přes ten choice ještě, že tedy když je to kvalitní publikace, tak je to recenzováno ještě teda těmi některým významným mužem nebo ženou z nějaké americké univerzity a je to doporučeno univerzitním knihovnám v Americe, jestli to mají koupit nebo nemají. To je taky jako docela důležité a to jde přes třeba univerzitní nakladatelství v současné době. Tak to jenom tak, jak si na ty možnosti, a to myslím dobře selektuje. To je najednou dvojí recenze ještě od někoho v zahraničí. Já mám slušnou reakci tady asi k tomuhle bloku celému diskuzímu. U nás máme na fakultě velice živou diskuzi týkající se zavedení ediční komise, protože nás velmi trápilo, že některá pracoviště zejména, musím říct, že to se skutečně, to je symptomatický problém některých pracovišť, není to jakoby problém globální jakoby celé instituce, ale pracovišť. Takže skutečně generovala obrovské množství RIVových bodů na základě toho, že si vydávali monografie za 40 bodů někde v kopicentru, to nemusí být Lambert, to může být i kopicentrum za rohem, potom se to přeložilo do velmi nekvalitní angličtiny, vydalo se to ještě jako ve světovém jazyce. No a tak přišel příslušný pan proděkan s tím, že se zavede ediční komise. To se setkalo s obrovským odporem, asi bych to nikomu nedoporučoval, protože ti lidé skutečně křičeli,
slova typu cenzura a tak na akademické svobody, na to jsou lidé vysoce citliví. A nakonec se sice ediční komise prosadila, ale ti lidé v ní jsou nazí a v podstatě úplně oholení. Oni tam jenom sedí, aby v podstatě byla naplněna nějaká dikce a mám pocit, že pravomoci reálně nemohu vykonávat vůbec žádné, protože v tom není ani legislativní opora. Teda zrovna ten případ s tím článkem v Natureu, to je opravdu už na ostudu té akademické instituce. Zvlášť. Dobře, mě se tady přihlásili v diskuzi čtyři lidé, takže nemám tady zařízení, bohužel vás neznám jménem, takže poprosím vás, pak vás, Irenu Rajfovou a Terezu. Dobrý den, já jsem jenom chtěl zmínit jednu věc, která nezazněla a i z pohledu nějakého studenta je důležitý, aby se o tom vědělo, že ty predátoři, co dělat, když, nebo ty predátoři nemusí publikovat jenom špatný vědecký výstupy. Což je další problém, že se může stát, že někdo publikuje kvalitní vědeckou práci, která vyjde v tom řekněme, predátoru. No a teď, či je to chyba? Je to chyba a teď většinou z mého pohledu si myslím, že to, když to jde od toho doktoranda, tak ta hlavní chyba je pravděpodobně u toho školitele, který by ho neměl nechat, aby to takhle daleko došlo. Ale když se pozná, kdy ta publikace je špatná nebo není špatná, teď jako to je ten další pohled, že nemůžeme koukat jenom na toho predátora samotného, ale je potřeba koukat i na ten obsah. Takže a je to problém, jak tady bylo zmíněno, že když ten doktorant, který není kvalitně veden, tak prostě publikuje práce, na které dělá třeba 3 roky, publikuje v nějakém predátorském časopisu a ono se mu to vrátí třeba za 5 let, když se bude hlásit někam do zahraničí a oni mu potom řeknou, no tohle, jako takovéhle lidi tady třeba nechceme, když publikují tady těch časopisek, ale byla to na začátku jeho chyba, nebyla to jeho chyba. A to si myslím, že je taky důležité zmínit, že ta vědecká práce může být kvalitní, ale jde v tom predátoru. Co s tím potom? Prosím, nebo Marku, chceš reagovat rovnou? Jestli bych mohl, no, podle mýho názoru kvalitní publikace je taková, která má kvalitní obsah a vychází v kvalitní platformě. Je tam to důležité to A, musí to být oboje. To znamená, že když někdo jako Anthony Giddens vydá v Economic and Society vycházejícím v Kijevě článek, tak to sice bude Giddens, ale bude to bezcenná publikace. Což Giddensovi by nevadilo, ale mě jako jeho proděkanovi, kdyby u nás pracoval, by to vadilo. Takže bych si nemyslel, že bychom se touhle publikací mohli chlubit. Já budu tak jenom rychle. Já bych tomu jenom řekl, že když hodnotíte vědu a alokujete na ní finance, tak se bavíme o velkých číslech. Jo, není možný, aby někdo seděl a procházel predátorský publikace, jestli náhodou nejsou kvalitní. Jo? To znamená, to, proč jsem vlastně se bavil o těch formálních atributech kvality, že v ideálním světě bychom všichni četli všechno a udělali si na to názor, ale při alokování prostředků se tohle prostě dít jakoby z principu nemůže. Naprosto s vámi souhlasím, že tady to jde za jakoby chyba v podstatě za školitelem, jo? Ale je taky potřeba si říct, že v nějakém bodě v našem životě přichází moment, kdy už jako v doktorském studiu začínáme stát hodně na vlastních nohou. Jo? Ideálně dokončíte doktorské studium a víte o tom, o čem jste psal víc než váš školitel, jo? A mě máte dozrát nějak. To znamená, je to i doba, kdy přijímáte prvně zodpovědnost možná jako v té plné míře za sebe. A k tomu by měla vést ta instituce jako celek, nejenom školitel. Jinak na velmi dobrých školách samozřejmě máte víc než jednoho člověka kolem sebe. Jo, to je další věc. Já jsem nikdy nebyl vydán na pospas jednomu, ať už dobrému nebo špatnému člověku. Prostě jsem... Já jsem naprosto souhlasím. Ale jako ta představa, že někde jako třeba ty pravidla jsou nastavený perfektně a někde jinde nejsou perfektně, ta je milná. To, co jsi říkal o té ediční komisi, všude, i v tom prostředí, kde se já pohybuji, pořád o tomhle existuje jako boj. To my jsme prosadili třeba u nás na katedře, že není jenom jeden školitel. Ze zákona je to možný, že jenom jeden člověk, profesor, vede disertační práci doktoranta. A my, po tom, co se nám naukoval, prostě se nám staly věci, že studenti si začali stěžovat na zneužívání moci a tak dále, než se nám podařilo prosadit debatou neformální pravidlo, že prostě u nás není možné, aby disertační práci vedl jenom jeden člověk. Neděláme to. Ale ze zákona to možný je,
dokonce prostě jiný katedry to publikujou, ale teda publikujou, praktikujou, ale u nás jsme se prostě rozhodli po těžkém boji leta diskuze, že se prostě takhle dělat nebude s jelikdů. Ale jako představa, že existuje jedno řešení pro všechny, je mylná. Je to prostě, jsou to mini pravidla, které jako v rámci celku vedou k tomu, o čem jsem mluvil. Jsou to malé věci, dílčí věci, které se postupně diskusí na ty katedry a na ty fakulty zavádějí. Je to tady také o výchově doktorandů v Čechách a sociální vědy mají v tomhle asi ještě, řekla bych, velké rezervy. Tahle kniha na mile milion korun, to je jenom prostě dokreslení. Milion. Irena Rajfová. Děkuji. Jo, pardon, vy jste byl na řadě, omlouvám se. Tak poznám krátká poznámka. Já bych klidně šel po paní Rajfové, jenom aby se na mě zapomněl. Tomáš Vesma, to je sociální věd. Já bych chtěl zdůraznit to, co říkal pan projektor Roy, což mi přijde jako klíčový bod. A to, že ty dva konce toho spektra jsou v podstatě bezesporný. Ten problém je to uprostřed a ta hranice, která je prostě vždycky arbitrární, vždycky normativní. Nejsem si jistý, že je možné říct, že prostě publikace v většího počtu v relativně horším časopise, což je prostě standardní, a myslím si, že jako i na mnoha pracovištích, na standardních univerzitách, ve standardních systémech, strategie přežití. Jo? Nepublikuju ten jeden článek za pět let prostě v prvních třech časopisech svého oboru, ale publikuju prostě každý rok jeden článek v horších časopisech, že je nutně špatně, protože ne všichni mají na to, aby publikovali ten článek v tom nejlepším časopise. A to ještě neznamená, že nedělají kvalitní vědu. A v tomhle ohledu já vidím ten problém právě v té zóně uprostřed, jo? Co už je teda špatně a co není špatně. A tam vidím ten problém toho financování. Tak bych si dovolil polemizovat s panem profesorem Kopeckým, že ty finance tam hrají docela zásadní roli. Protože ta pracoviště se nemohou vzdát těchto těch publikací někde kolem té hrany. Protože prostě pokud by se držela ta pracoviště pouze těch špičkových publikací, měli bych jenom pár a nikdy by si na sebe nevydělali. Tím pádem by ale zároveň nebyli schopni zaplatit lidi, kteří by byli schopni tyhle ty publikace produkovat. Takže ta provázanost s tím systémem financování, já se obávám, je velmi zásadní. A bez toho, že by se přešlo na nějaké kvalitativní hodnocení vědy, víceleté hodnocení vědy navíc a víceleté financování, tak se něčeho takového jak budeme velmi těžko vyvarovat. A bude to vždycky zůstávat vlastně na odpovědnosti jednotlivce, odpovědnosti nějakého osvíceného vedení katedry, institutu, fakulty, univerzity, která se vědomně vzdá něčeho, a vědomně bude přepočítávat a vědomně bude hodnotit jinak. A zase se dostáváme k tomu, že pak se dostáváme do těch debat té subjektivity a toho, že ten šéf nikdy není expert, aby dokázal skutečně, jako nikdo dokáže objektivně hodnotit, ale často ani kvalifikovaně ohodnotit, co je teda jako kolem té hrany dobře a co je špatně. Děkuju. Tak poprosím Irenu a Terezu potom a vás potom o reakci. Děkuju. Teď je to trochu obtížný, protože musím říct, že nesouhlasím. Ačkoliv jsem chtěla původně mluvit a budu mluvit o něčem jiném, tak s tím, co říkal pan kolega Weiss, nesouhlasím. Myslím, že nám předvedl v praxi, jak zhruba vypadá ten oportunistický tábor, který mluvil jeden z řečníků. Já myslím, že se dá rozlišit, která publikace je nekvalitní a která publikace vyšla bez toho, aby prošla spolehlivým skrutiniem a byla spolehlivým vkladem do vědy a jejího dalšího použití. Takže nesouhlasím s tím, co říkal pan kolega Weiss, ale teď teda se přesunu k tomu tématu, už se pokusím rychle, kterým chci spíš reagovat na to, co říkal pan profesor Roy. Určitě je dobře, že druhý pilíř RIVu je schopen vybrat opravdu špičkové, důstojné, většinou monografie nebo velkodíla,
která se zaslouží ocenění. Ale když říkáme A, tak musíme říct i B. To znamená, že první pilíř LIVu je zcela nezreformovaný tou dosavadní kritikou a analýzou, která byla provedena, a má nulovou schopnost zachytit nekvalitní predátorské publikace z časopisů a nakladatelství. Nejenom v té strojové části, která hodnotí jenom digitálně, zda časopisy je nebo není ve Scopusu nebo ve VOSu, ale bohužel i v té části, která bývá velmi optimistická a velmi nesprávně označována jako peer review prvek v RIVu, to znamená v rámci panelů OVHP, oborových verifikačních a hodnotících panelů. Ten panel, ve kterém jsem já měl nedávno schůzi, kde bylo explicitně řečeno, že typ časopisu nebo typ nakladatelství při hodnocení, které má být opravdu tím kompetentním lidským prvkem, který odfiltruje to, co stroj nezachytí, tak tam bylo řečeno, že typ časopisu nebo nakladatelství nás nezajímá. Nejenom od lidí, kteří si kopírovali na kopírce za rohem, ale od docentů spojených s ústavy písemnictví zazněla slova jako cenzura na této úrovni. To hodnocení zrovna právě probíhá, takže ve chvíli, kdy teď mluvíme, tak v Národní knihovně sedí naši kolegové a házejí do RIVu predátorské kapitole. Možná ještě poprosím jenom krátce. A profesor, poprosím. Jak jsem tady vzpomínal to choice a tyhle ty věci, tam je, jestliže chce někdo proniknout do toho, tak to je velmi jako složitý proces, aby byl přijat do té, pod to Chicago Press nebo pod tyhle ty časopisy. Oni si prověřují skutečně, jestli to nakladatelství vydává kvalitní věci, jestli jsou to kvalitní překlady, a tam pak si myslím, že tyhle ty měřítka jsou docela důležitý. To, co říkáte, to je hrozně důležitý, kvalitní nakladatelství, a prostě já si myslím, že tohle to je cesta. Jako říct ano, a že by to mělo být dokonce jaksi uváděno i v těch, když se vyplňují, vydávám to v tom nakladatelství, a každý ví, myslím, co jsou kvalitní nakladatelství. Prosím, pánové, chcete reagovat? Marek. Jestli bych mohl na Irenu vlastně, tak ten problém s peer review hodnocením v Cafe Mlejnku je vážný. Vím o tom, že knihy z Lambertu dostávaly třeba v ekonomii až 90 bodů interních v tom roce 2014. Já jsem členem SHVC jako jeden z řadových hodnotitelů a chci právě teď v tom probíhajícím hodnocení tohle téma nadhodit a předložit předsedovi našeho panelu návrh, abychom tedy hodnotili i ty nakladatele, aby byli vyřazeni za 0 bodů, ale nejsem si úplně jistý vzhledem ke složení tohoto panelu i jiného panelu, jak to dopadne, čímž nenarážím na osobu předsedy, ale spíš některých jiných členů. Já tomu doplním, že to, co říkám já, je právě výsledkem toho, že já už jsem to udělal. SHVBA. Výborně. Super. Takže Tereza, potom poprosím tam dva pánové vzadu. Terezo. Chtěla bych se ještě vrátit k tvojí původní otázce po vracení těch peněz. Jedna věc je vracet peníze, které už byly vyplaceny. To se mi zdá, že je nějaký konsenzus, že z mnoha důvodů to není tak. Druhá věc je, co ty peníze... Co budou. To je podle mě ještě další. To podle mě souvisí s vymazáním srvy. Určitě. Bych chtěla říct, že vlastně z mýho pohledu úplně to nejdůležitější, co zaznělo od profesora Kipeckýho, bylo, že potřebujeme číst publikace bez toho, že budeme nejenom psát, budeme autoři, ale taky budeme číst, budeme kvalitně recenzovat a budeme se svými kolegy bavit o jejich publikacích a tím pádem vytvoříme v rámci našich institucí něco, čemu bych řekla tu akademickou obec, která poskytuje peer review prvního řádu, ještě než vůbec ty publikace se nabídnou někam ven. A prostě bez tohoto se nedostaneme dál. Jo. Je enormně, a tohle zas až tolik nestojí. A myslím si, že je potřeba aktivně, aby ty instituce tohleto prostředí vytvářely. Druhá věc je podle mě naprosto zásadní,
podpora anglických korektur, případně překladů textů. To je jedna z nejdůležitějších věcí, na který naráží schopnost naše publikovat v těch lepších zahraničních časopisech a neuchylovat se do predátorů. A tohle by mělo být něco, co ty instituce, a zase nestojí to až tolik po tom, co něco projde tím nějakou interní diskuzí, aby podpořila dobrý korektury. A konečně, jak třetí poznámka, já si skutečně nemyslím, že cokoliv se vyřeší nějakým zásadem z knížku. Ani kafemlejnek nepřišel z knížku. Přiznejme si to konečně, že kafemlejnek, ano, je nyní součástí metodiky, v zásadě jako legislativy, ale celá ta věc vyšla z iniciativy akademické komunity a pak se různě vymknula spod kontroly, prostě stala se předmětem nejrůznějších negociací a tak. Ale ani kafemlejnek nepřišel z knížku a stejně tak nepřijde řešení současné situace z knížku. Je to opravdu jenom na nás. A my můžeme jenom potom se snažit navrhovat nějaký rozumný opatření, který se nám podaří prosadit i prostě do pravidel financování, hodnocení a tak dále. Ale to hodnocení vyplavíme. Chcete reagovat, pánové? Asi. Děkuju teda za poznámky, Terezo. S tím čerpáním těch peněz za těch 5 let, to znamená třeba některým publikacím zbývá ještě dočerpat 3 roky, tak řešením je vymazat je z rybu, že jo? Mm. Jo, to je otázka teďka, ale kdo to má udělat? Jako, máme vzít ten seznam, takhle ho vzít a někomu donést a říct, vymaž to? Já se omlouvám, my tady máme nějaký pořadí, ale faktickou poznámku, tak jo. Já jenom jsem tady vlastně jako nádruka rybu. Super, výborně. A jenom já jsem za tu administrativní část, a vy řeknete vymazat rybu, ale ono to nejde. Ne, jasný, je úplně, mi to jasný, to je jako, to je úplně jako... Jenom, jsou 2 části, my máme informační systém, tam to zneviditelníme, tam to vymažeme, jasně, tam to nebude. Ale zhodnocení to nejde. Jasně, zhodnocení. Pravidla, a oni mi řeknou, to je na základě zákona, my už to nemůžeme, jakmile jste to tam odeslali, my už to nemůžeme vymazat. A my bychom chtěli, ale nejde. Ano. Kdyby to zůstalo a bylo vůbec, ale mělo by u toho být nějaký... Takže když tam nějaká publikace najednou není, tak je jenom zneviditelněná, jo? Ale peníze se teda čerpají dál. Děkuji moc za upřesnění, výborně. Teď tedy dostanou slovo pánové vzadu a... Poměrně marginální věc, já bych nesouhlasil tady s paní kolegyní ohledně pilíře 2, jakože že teda nějak výborně funguje a rozhodně nemůžeme ho brát jako standardní peer review. Já jsem mluvila na základě naděje, já do něj nevěděl, tak jasně, to je spíš taková kliba kafemlejku směrem, jako když vidíte, tady máme peer review, ale rozhodně si myslím, že to nemám, která není adekvátní. Blogák a chtěl jsem nabídnout trochu pohled do výstavy. Já jsem 15 let pracoval jako vedoucí redakce vědecké literatury v komerční nakladatelství. My se tu taky bavíme o etice a před 20 lety jsem byl na Stanfordu na semináři pro nakladatele, co je etické. Ten seminář provedl Martin Levin, což byl tehdy veterán amerického publikování a jeho poselství bylo velmi jednoduché. Etické je, aby vaši zaměstnanci odešli příští týden, příští měsíc s výplatou. Všecko, co vám pomáhá vydělat peníze, etické. To je možná dobré si uvědomit. A teď teda bych rád navázal to, co říkal Petr Knecht, že, nebo co se tu několikrát opakovalo, že problém je tam šedá zóna mezi a ty semi predátor. Jak to teda funguje v těch nakladatelstvích? A zejména pokud o vydávání monografií, kdo má čisté svědomí u nás, které nakladatelství neudělá tohle z toho. Když tam, jak fungují nakladatelé s monografiemi, přijde tam autor, má rukopis v deskách s mašličkama a na něm má položené 2 posudky od svých známých. Protože u monografií ty posudky nevybírá, nejsou to recenzní řízení, není anonymní. Pak tam má 50 nebo 100 tisíc ze svého grantu, který má dedikaci. A ten nakladatel, a to nemusí být jen komerční nakladatel, to může být klidně univerzitní nakladatel, jeho etickou maximou je, aby jeho zaměstnanci měli příští měsíc výplatu.
odmítne těch 100 tisíc, když tam má dva posudky od profesorů. Myslím, že si zvíže ten problém a že tam je ta šedá zóna. A druhou jenom poznámku, když se tu pořádku odjevou, já nejsem původem sociální vědec, ale jako sociální vědci to asi budete vědět. Každé opatření v sociální vědní oblasti má nějaké nezamýšlené a negativní dopady. Ať nahradíme ten systém čímkoliv, bude mít nějaké negativní, nezamýšlené, vedlejší, kontraproduktivní účinky. A já si pořád kladu otázku, jestli ten RIF má víc těch negativních, o kterých pořád mluvíme, nebo jestli má taky nějaké pozitivní, a jestli třeba proti té situaci, která byla předtím, to nebyl krok před s řadou vedlejších a nezamýšlených konsekvencí. Tak já poprosím teda pana profesora přihlásit se jako první a pak pány tady o reakci. Existuje na třeba na Univerzitě Karlově i na jednotlivých tedy fakultách jakási ediční rada, ediční plán, do kterého vlastně jsou navrhovány tituly jednotlivými fakultami a tam už je jistá vlastně selekce, že takovýto rukopis by neměl přijít. A pak existuje tedy ještě tedy univerzitní, kde také se jaksi rozhoduje. Já znám praxi na Univerzitě Karlově, do toho má co mluvit i akademický senát, jsou tam i zástupci vlastně senátu a tak dále. Takže ty mechanismy, které jaksi by mohly vyloučit tyto věci, tak prostě existují. Jestli to třeba nikdy nepodaří, to je asi fakt, ale je tady snaha opravdu maximálně omezit tuhletu záležitost, že ten nekvalitní titul. Jo, je to technická, jsem to... No. Já jsem z Univerzity Karlovy taky. No. Nepamatuju si, že by Karlovy je dobrý nakladatelství a proces zlepšuje, ale nepamatuju si, že by zpochybnil výběr recenze. No, máme tam, když je, dneska je to vlastně tak, že to nakladatelství, měli jsme, bylo na to i jakási konference, pracovní skupina na recenzní řízení, kde byly zásady, jakým způsobem vlastně má to recenzní řízení probíhat. Jo, to znamená, že skutečně by měly i ty ediční komise do toho nějakým způsobem zasahovat a tak dále. Zasahují. Jako vyskytly se případy, kdy skutečně, zvláště u titulů, který vydáváme v angličtině, opravdu jako kde, a tam máte tu kontrolu, že když ten titul je špatný, tak vám to prostě nevemou. Protože tady je zájem, když to vydáte v angličtině, aby to mělo nějaký raison d'être v zahraničí. Tam prostě, když je to špatná publikace, tak to dochází ještě další řízení. Nevemou vám to. Jo, je to, protože to někdo posuzuje ještě tam a to nevíme kdo. Jo, takže my musíme, a samozřejmě překlady třeba knih, které mají 300 stran rukopisů, to je nesmírně nákladný. Takže si rozjistíme, do čeho ty peníze vlastně dáme. No, protože překladatel chce 500 za stránku a to jsou prostě nějaký náklady. Že? A to si rozmyslíme, aby ten titul byl neúspěšný třeba v nějaké té zahraniční, v tom zahraniční nakladatelství. To jenom poznáme. Děkuji. A tady s faktickou poznámkou se třeba se... Já nechci, aby ta diskuse se zvrtla o tom, jak funguje nebo nefunguje Karolinum. Ten dojem, že Karolinum nikdy neodmítne navržené recenzenty, může mimo jiné vyplynout i z toho, že například veškeré publikace, které z Fakulty sociálních věd jdou nakladatelství Karolinum, projdou ediční komisí fakulty, která čelí mnoha problémům, které jste velmi dobře pojmenoval. Nicméně všechny publikace, které projdou ediční komisí FSV, tak jsou recenzovány, jsou to externí recenzenti a vedení fakulty ediční komise tohle to hlídá. Takže potom Karolinum jakoby nemá důvod ty recenzenty odmítnout, protože ti recenzenti jsou už vybráni na nějaké jiné úrovni, ale ne tím autorem té monografie, ale projdou prostě nějakým procesem, který zaručuje, že ti recenzenti nejsou kamarádi těch autorů a že jde o kvalitní recenzenty a tak dále. Takže to jenom, aby ta diskuze neprobíhala na základě nějakého třeba nedorozumění. Prosím, pane Oko. Já se přiznám, že nesleduji produkci Karolína, ale před několika lety jsem náhodou v knihkupectví se ve svém oboru podíval. Trošku mě překvapilo, že tu knihu recenzoval dříve zmíněný profesor Budil.
zřejmě se bralo, že Kozel Zahradníkem, že on by poznal, kdyby tam nějaký problémy byly asi líp než někdo jiný. Ale to je otázka prostě. Berte to jako anekdotu, prosím. Já bych spíš chtěl reagovat na tu poznámku publikování, nebo na ten náhled do toho, jak funguje zevnitř. Jo? A já myslím, že to dobře ilustruje to, že autoři a akademická obec nemají nutně shodné zájmy s vydavatelem. Jo? A to neříkám jako kritiku, to prostě je něco, s čím musíme pracovat. A my jako akademická komunita musíme vytvořit prostředí, ve kterém pro to vydavatelství, pokud se chce brát seriózně a pokud ty platy nechce mít jenom příští měsíc, ale i za dva roky, tak aby vytvořilo prostředí, ve kterém prostě škvár neprojde, protože je to v zájmu přesně toho nakladatelství a přesně těch zaměstnanců. Jo? Ale to je samozřejmě trochu míček na naší straně teď jako akademické komunity, to je jedna věc. Druhá věc, já sedím už pár let ve velké redakční radě sociologického nakladatelství a musím říct, že to tam takhle nefunguje, jak jste to popsal. Jo? Neříkám, že tam nejsou problémy, jsou úplně všude, taky se tam děje nějaký vývoj, ale myslím si, že těch důležitá je ta konzistence. Jo? Pro mě dobrý nakladatelství, zvlášť v malém jazykovém prostředí, jako je Česká republika, je charakterizovaný nějakou hlavně laťkou, pod kterou to nejde dolů a kde prostě zareagují ty mechanismy nějaké sebekontroly nebo ta záchranná brzda a prostě takové věci neprojdou. A na druhé straně tam pořád je dost jako produkce, která je nadprůměrná. Jo? A buďme upřímní, nejsme. A poslední věc k anonymitě recenzního řízení. Jo? Zase, pohybujeme se v malém jazykovém prostředí, je daleko čestnější, vlastně, já jsem potom po letech jako expozice tomu anglosaskému modelu jsem dospěl k tomu, že v českých podmínkách je to lepší tak, jak to máme, to znamená mít jména recenzentů knize. Protože pokud je to psáno česky, a pokud ta subdisciplína je malinkatá, tak to stejně všichni vědí. A je daleko lepší být prostě transparentní a otevřený. Mimo jiné ten trend i u některých časopisů i anglojazyčných, v malinkatých oborech a jako v malých výsecích je třeba přemýšlet o možnosti teda neanonymního otevřeného recenzního řízení, kdy dokonce některé recenzní posudky, pokud dojde k publikování, řekněme, sporných článku, kde se ty recenze výrazně lišily, tak se publikují jako součást toho článku. Je ten z modelů, stejně tak má velkou důležitost jako v jiných kontextech. Anonymní recenzní řízení má svoje místo, určitě budou do budoucna časopisy a modely publikování, kde to na tom bude stát, jo? Ale musíme být otevřený k tomu kreativní a hlavně teda zase nesvalovat to na ty vydavatele natolik, jako spíš začít u sebe a pak to prostředí kultivovat vlastně ze spoda. Marku? Já bych si dovolil oponovat, protože mně se zdá z vlastní zkušenosti, že často je to tak, že česká nakladatelství, já nemluvím o Karolínu, mluvím obecněji, si vyžádají od toho autora, buď jména těch posuzovatelů, nebo v horším případě rovnou ty posudky, čím se velmi šetří čas, nakladatel vlastně nemusí zaměstnávat nějakého redaktora, který organizuje recenzní řízení, a tyhle posudky většinou bývají dobrý, pokud ten text je opravdu špatný, tak se někdy stane, že to jeden ten recenzent odmítne, ale pak se prostě, jestli ten autor najde jinýho kamaráda a ten už ten posudek napíše, nebo napíše ten posudek za něj, aby s tím neměl ještě v práci, to se asi občas děje. Já myslím, že to je špatně, myslím, že ten model, kdy teda nakladatel dostane rukopis a udělá recenzní řízení anonymně, by se v českém prostředí měl zavádět, třeba aspoň u těch nakladatelství, které chtějí být špičkový v tom akademickém prostředí, anebo by tyto nakladatelé mohli mít segment obzvlášť prestižních publikací, kde by recenzní řízení bylo anonymní. Ale chápu, že to je velmi náročné, jak finančně, tak taky organizačně. A ještě bych chtěl reagovat na kolegu Tomáše Weisse. Já bych vlastně souhlasil s tím, co si Tomáši říkal. Podle mě nemůžeme čekat, hlavně na univerzitách, na akademii je to možná trošku jiný, to, že všichni budou špičkoví, protože je celá řada funkcí a úkolů, kteří zaměstnanci univerzity musí plnit. Potřebujete lidi, kteří budou učit bakalářské kurzy, opravovat seminárky a tak dál. I tito lidé budou chtít samozřejmě občas něco publikovat, nebo někteří z nich. A je tady ta věc, že všichni chtějí nějakou promotion, nějaký a kariérní vzestup. A to pak je ta otázka nešťastná těch habilitací a toho všeho, kde ta kritéria zatím nejsou dostatečně, řekl bych, jasně stanovená. Možná by to bylo téma velmi vhodné pro nějaký další workshop.
jaká mají být kritéria pro habilitační a jmenovací řízení na UK nebo obecně. A taky jasný, že musíme přistupovat diferencovaně k těm lidem, budeme mít špičky, od kterých chceme publikace v prvním kvartilu, ale pak budeme mít takový, u kterých oceníme publikaci v jakémkoliv žurnálu, na Web of Science nebo slušným žurnálu. Ale to podle mě neznamená, že bychom mohli relativizovat to, že jsou časopisy, které prostě jsou nekvalitní. Nikoho nemáme podporovat aktivně v tom, aby publikoval v nějakých predátorských časopisech nebo časopisech, které sice nejsou na žádném seznamu, ale všeobecně se ví, že publikují cokoliv. Jo, tak s tímhle omezením souhlas. Zbývá nám posledních pár minut. Ještě teda možná bych si dovolila s takovou jako poznámku, když jako doktorant nebo když prostě vědecký pracovník píšete grant, tak a nedostanete ho, tak dostanete posudky. A mnohdy se vám stane, že český recenzent nebo ten, kdo posuzuje ten grant, vám napíše, že tam dáte málo publikací a zahraniční vám napíše, že tam máte příliš mnoho publikací. Takže to jsou, a teď potom jako OK, tak si řeknete fajn, takže jaká strategie na to, abych získal grant prostě příští jako kolo. Takže co teď? Tak tam dáme jako nějaký jako průměr nebo co. Takže vy pak získáte prostě grant, máte tam jako o jednu nebo o dvě publikace víc, než jste schopni vůbec fyzicky vyprodukovat. Kromě toho tedy, že den má 24 hodin, tak prostě jako nejde to. Takže vy potom musíte ty dva časopisy nebo ty články a dvě knihy někde prostě udat. Jo? Já netvrdím, že to má být v predátorských časopisech, ale nepochybuju, že prostě mladý začínající vědec jako se uchytí hned Nature, to prostě nejde. Že? Takže prostě souhlasím, že nikdy je to jako těžký najít ten časopis, kam můžete ty svoje 2, 4, 10 výstupů, který jste slíbili v grantu, někam uplacívat. Prima, tak Michal byl první, pak tedy Barštětka. Já bych se ještě vrátil k tomu, jak rozpoznat tu šedou masu. Já si právě myslím, že to je ta interní diskuze předtím, než ta publikace vůbec jde, protože tam je daleko jednodušší nastavit nějakou laťku, říct prostě jako přes tohle nejdeme, než potom dokazovat zpětně, že tady ta publikace, jako jsou tady, ty jsou prostě jako podvod, že jako je to opravdu predátor. Že to je zase prostě o tom, jakým způsobem na těch pracovištích tato diskuze probíhá. Já můžu říct třeba, že u nás na našem oddělení máme prostě elektronickou nástěnku, tam se publikace nahrávají, 2 týdny předtím, než se někam pošlou, a prostě je to otevřený, který se na to může podívat v rámci teda oddělení a vyjádřit se k tomu a nástěnku pak ještě teda schvaluje to vedení. Že ty prostředky jako existují a jak říkala Tereza, tak nejsou ani nějak extrémně nápadný. Já mám na to jenom stručnou reakci. Já s váma souhlasím, plně bych to podporoval, ale já jako editor časopisu mohu říci, že nám hodí texty, když je třeba vypsáno monu číslo 14 dní po deadline. Jo, takže tam je asi problém v tom, že ti akademici, jak jsou přetíženi, a oni jsou přetíženi, jako to je skutečně symptomatická přetíženost. Tak to píší na poslední chvíli a skutečně s jazykem na stole a pak už pochopitelně jsou rádi, že vůbec zaslali a my jsme jim to ještě přijali s přimouřenýma očima a k té diskuzi pak dochází už jenom na úrovni těch posudků, případně na úrovni komunikace ještě té redakce, protože by tam mělo být ještě, si myslím, i nějaké síto hned na vstupu, abychom ty recenze tolik přetížené ještě více nepřetěžovali. No, kdo z vás píše publikace s měsíčním předstihem. Já se musím přiznat, že já to taky moc dobře nezvládám. Nevím, asi něco dělám špatně. Docent. Děkuju, píšeš Petře s předstihem. Nebo se hlásíš to? Jo, skvělý. Ano. A potom už je zase další debata o úrovni těch recenzentů a jestli vůbec máme právo na to ty posudky reklamovat, když přijde nějaký chvalospěv o těch 3 pivech. Co my s tím, když ty posudky vlastně po nich chceme nějakou službu. To už ale bude asi patrně součástí toho dalšího panelu, dobrá publikační praxe. Takže to už možná odbíhám od tématu trošičku. V tom případě ještě teda poprosím o reakci kolegy Štětky, jestli teda chce. Jenom já jsem chtěl stručně zareagovat, vlastně už to říkal Michal Kom. Taky jsem chtěl zareagovat na tu otázku, jak to poznat šedou masu a mezi těmi dvěma extrémy, té špičkové vědy, a to je naprosto neakceptovatelné. Já si myslím, že ta otázka stojí tak ne, co je jako kvalitní věda, ale co je legitimní, co budeme považovat za legitimní publikační výstup. A myslím si, že tam je jednoznačně možné nastavit ta kritéria takovým způsobem, aby se
do toho kde mu nevešel časopis nebo publikační nebo nějaký vydavatelství, který by ty kritéria legitimity nesplňoval. Nemusí to být samozřejmě Bílý seznam, ale těch pomůcek, jak rozpoznat legitimitu nějaké platformy, tak máme dost bez Bílé. Tak ještě kolega za vámi. Já jenom takovou pražnámu dotazkou poslední poznámku, který vzniká Václav. Tuším, že v 70. letech probíhal u ústavního soudu v Spojených státech spor o to, co jsou definiční věci forma. A ten soudce na to podíval, který to měl na starosti, tak říkal, já se na to podívám a vidím. Děkuji moc krát, to bylo moc hezká tečka.